Já jsem celou dobu uvažoval o tom, ono je to vlastně zajímavý, jo? když jsme s Radimem ladili to téma na ten dnešní večer, adventní vlastně, adventní čas že jo, je čas, který, který vyzývá k tomu, abychom se ponořili do sebe, do svého nitra, do své hlubiny, dokonce do své temnoty. Přibývá temnoty v prostoru, ona otvírá tu temnotu v člověku. Chci k tomu říct jenom takový detail, malý, pro někoho možná nepodstatný. Je mnoho lidí, kteří temnotu považují za zlo, protože se snům věnuju opravdu velmi, velmi dlouho a naslouchám se svými klienty snům, tak už jsem zcela přesvědčen o tom, že temnota není zlo. Zlo je něco úplně jiného. Třeba se k tomu i dostaneme. Temnota je prostě prostor hlubiny, ve které se kotví naše existence. Takhle bych to řekl. Jo. A ten čas adventní je časem adventním právě proto, že se ta hlubina otvírá a ta, ta kotva té naší existence jak se nás pouští, jo? ještě hlouběji, ještě hlouběji a ještě hlouběji, protože čím jak, jak, tak, jak hluboko ukotvíme svoje existence, tak vysoko potom můžeme vystoupit. Jo, ono to, to už ty alchymisti, které dnešní doba považuje za směšné, už ti alchymisti říkali, že výška stojí na hloubce, a když se na to zeptáte třeba architektů, tak vám řeknou to taky, jo, že když chcete postavit něco vysoko, tak to musíte kotvit hluboko. V té lidské lidský úrovni je to vlastně úplně stejný. A tak jsme, radím to navrhnul, jo, jako ano, výklad nebo úvod do výkladu snů, je samozřejmě otázka, mám jednoho kamaráda, který by použil slovo vošajstlich vošajstlich. Protože nejdřív si řekněme, co, jsou, co ty sny vlastně jsou. Každý z nás má sny. Nemyslím tím, že o něčem sní, jako jo, že by mohl mít třeba dům nebo štěstí a peníze. Jo, jako noce. já vím, o čem lidé sní. To jsou takové ty sny, které můžou být programované. Občas mám dojem, že Když si představím, jak se třeba moje děti koukají na mě, tak že si třeba říkají, ty on neměl nikdy dobře vyčištěný zuby. Jako. Protože sledují ty reklamy a, a, ty reklamy jim řeknou, že teprve teď je možný si jako, vyčistit zuby jo, opravdu dobře. Jako. To jsou sny, který nemám na mysli. To je takový ten sen, který se mi zdá v jistém smyslu hodně, hodně blouznivý. Sen o... Sen EGA o tom, že dobude tento svět. Jo, že ten nejlepší Ferrari a nejlepší Rolls Royce a, a ta nejlepší pasta na zuby a, a, a ty nejlepší vložky s těma nejlepšíma jako Samozřejmě jenom pro že jo, protože ty mají modrou krev. A stačí se na to dívat jenom trochu, trochu, trochu jako reálnějším úhlem pohledu a zjistíme, že to, ne, to nejsou ty sny, o kterých dneska budeme mluvit. Jo? Protože to, že člověk sní, je v jistém smyslu pro něj záchranou. Protože já vám řeknu teď takový příklad. Jo? Možná vám bude připadat dost jako pološílený, jo? ale pokud chceme pochopit Význam, který mají sny, to znamená význam, který má nevědomí v našem životě, tak třeba vám tedy příklad k tomu něco jako bude užitečný. Já předpokládám, že tady hovoříme, jako, že publikum je pokročilé. Ano, že jo, Tohle není jako výklad snů římská jedna. Jo, to je výklad snů římská sedm. Já jsem nedávno jel někam na dovolenou, Odjel jsem, odjeli jsme s mojí přítelkyní do Paříže, a protože ta cesta je daleká, je to skoro tisíc kilometrů, tak jsme se dohodli, že to rozdělíme na dva, na, na dva úseky. Nejdřív jsme mysleli, že půjdeme do Štrasburku, což už je Francie. Já jsem si říkal, já nechci prostě přespávat v Německu. Jo? Jako, nechci říkat, že jako Němci jsou špatní. Ale je to podobný, jako kdyby člověk řekl, že miluje svého souseda. Jo? Když se se svým sousedem dovedu domluvit jako láskyplným a způsobem, kde je nějaký vzájemný porozumění, tak je to nejlepší, co může být. Jo? Ale hold, prostě my tady žijeme. My navíc ještě jsme ty Slovani, že jo? tady začínají ty Germáni. To sousedství je komplikované, historicky přináší poměrně dost. dost složitých otázek, těma se tady teď vůbec nebudeme věn, zabývat. Já jsem prostě jenom řekl, nechci přespávat prostě v Německu. Jo. Vemte si to. Ještě, možná volá Helmut. No, jenžež jo, člověk míní, pán Bůh mění, jo, takže prostě jedeme, je, vyrazili jsme. Bylo to hrozně zajímavé, protože počasí celkem bylo normální, ale přesně, když jsme sedli do auta a vyrazili jsme směrem na západ, tak prostě se oblaha zatahla, e, začal padat sníh. E, jo, jako... Já jsem si říkal, to je... Ano? Pardon? Velký bratr se vyjadřuje. No, takže prostě málem jsme už jako byli jsme asi tři, čtyři hodiny jako uvnitř už toho Německa, Štrasburg byl ještě asi tři hodiny před náma, říkali jsme si, dobrý, dojedeme tam v 8 večír, to je v pohodě. Ne, zastavila se dálnice, auta přestali jet, protože před náma, jak se ukázalo, byla bouračka, takže jsme dvě hodiny stáli na té dálnici, než se to uvolnilo. Takže jsme byli u nějakého města, který se jmenovalo Heilbronn. Znáte Heilbronn? Doporučuju, je to hezký město. Jo? My jsme tam nakonec přespali. Je to jako jich Německá, mají tam dobrý jako vinice, takže mají příjemný dobrý víno. Jako vy tady na Moravě to určitě oceníte. Fakt jako červený i bílý, všechno bylo hezký. Sedíme večer v té restauraci, v tom hotelu, všichni Němci hezky, příjemně vyzařovali po prostoru. Jo? No, druhý den ráno jsme tam šli na snídaní. Já jsem si vzal ten čaj, ten rohlík, takhle si sednu k tomu stolu a teď vidím tam, že hotel byl veliký, tam těch Němců bylo minimálně 100. Já si sednu k tomu stolu a říkám ty svojí ženský, hele, já se nemůžu zbavit dojmu, že ty lidi mají na hlavách helmy. A ona říkala, já to tam vidím taky tohle to je obrštun manfírer prostě, jo. Teď jak řekla to slovo, on se otočil. A já říkám, hele, bacha na to, tohle je slovo, který oni znají, oni tomu rozumějí. No nic. Řeklo by se, že prostě tohle jako odeznělo. Jeli jsme dál, prožili jsme týden ve Francii, v Paříži, velmi krásný, příjemný, hezký. Jedeme zpátky a já říkám, hele, uh, už známe Heilbronn, <laughs> přespíme tam. Tak jo, tak jsme tam zajeli, přijeli jsme večer, ubytovali jsme se, jdeme na večeři, všichni Němci příjemný, milý, jako lidský, laskavý, jako otevřený, nikde žádný helmy. Jdeme spát a ráno jdeme na snídani. A já si sednu prostě k tomu stolu s tím čajem a říkám ty svojí přítelkyni, je to hrozný, co ti teď řeknu, ale ty, já zase vidím ty helmy. A ona říká, já je zase taky vidím. A já říkám, tak mi řekni, jak to, že večer helmy nemají a ráno je mají, prostě. No a pak jsme vlastně, já jsem, přiznám se, že, že prostě mě to fakt nasadilo brouka do hlavy, jo. A říkal jsem si, jestli to nemůže být tak, že ten Němec se prostě ráno probudí a jde jako do práce, do školy, poslouchá rádio, jo, to znamená tady má nějakého prezidenta nebo toho, jak oni mají, já nevím, toho předsedu. Já mě to se přiznal, omlouvám se, že mě nezajímá politika, takže já nevím, kdo k ním jako hovoří, ale určitě jim říkají, co si mají myslet. Rozhodně. Jo? Mě říkal, že moje děti dvě jako žijou v tom Německu jo? a ten můj syn, 15 letý mi říkal, u nás je to tak, že škola začíná v 8, ale všichni musí být ve třídě za 5 minut 8. A jsou lidi, kteří přijdou do tří, třídy v 8 a ta učitelka jim napíše pozdní příchod. Já jsem říkal, to je fakt skvělý, jo. to je fantastický. To je jenom detailíček, jo? ale představme si, že ten Němec se jako probudí a už to do něj jede, jo. už se to do něj pere. Prostě. A vlastně, když bych to hodně zjednodušil, tak on jako už někde kolem oběda už ví, že druhá světová válka nebyla v pořádku, Hitler nebyl dobrý člověk, jako NSDAP prostě nebyl dobrý nápad, jako Třetí říše byla jako fikce a postupně on dospěje k tomu přesvědčení, že večer prostě nemá tu helmu. On ji nemá, protože on ví, že je to špatně, jako že jít jako s, s tankem jako na Evropu jako není dobrý. Jenže potom jde spát. Jo? Vypne se tenhle ten program, který se do něj celý den vlastně pumpuje. Ono se to vlastně jako, ono to jako odejde vlastně ve smyslu tom, že on usne. Jo? To, to, je ten problém. Pak si vysvětlíme, proč ten sen je tak zajímavý. Jo? Kdybychom byli totiž celou dobu, jako vydrželi jsme být jako vzhůru, tak se nebavíme o tom, proč je dobrý výklad snů sen totiž přichází ve chvíli, kdy my usneme. Kolektivní hypnoza zmizí. Programy odezní. Jo? Naše ego už prostě, ne, prostě nemůže nic říkat, protože my spíme. Ono možná dál mluví, jo? ale my to neslyšíme protože jsme usnuli, protože jsme se ponořili do jiné do jiný úrovně. Zrovna teda, když Řeknu teďka, dokončím ten příklad, abych to nenechal jen tak jako otevřený. No tak ten Němec, každý z nás, že jo, má určitý druh kolektivních e, archetypů, do kterých se noří. Čech asi nebude ve snu rozprávět s Odinem, což je nejvyšší germánský bůh. V Německu to je ten Votan. My máme trochu jiný bohy o tom se možná budeme bavit později, ale ten Němec prostě usne, ten Germán usne prostě a najednou mluví s tím Votanem, jo. Nevím, jestli víte, kdo je Odin, kdo je Votan, jo. To je nejvyšší germánský bůh. Ten, ty Germáni vždycky byli poměrně jako drsný, jo. Jejich, jejich, celá mytologie je spíš založená na agresi, na dobyvačnosti, Na určitý druhu krvelačnosti. Speciálně Votan je bůh, který Svojí vlastní hlavu drží pod paždí, jo? jinými slovy, on je bezhlavej, jo? je hlavy. Říká se, že za hluboký noci se Votan se svojí družinou bez hlavou samozřejmě taky řítí tou nocí. Jo? Já si vždycky říkám, že to je ten důvod, proč v Německu nemají omezenou rychlost na dálnicích. Jo? Otán se prostě řítí, jo. Vy jedete po německý dálnici, máte nějaký, že, říkáte si, tyhle jedu 150, tohle, to je fakt dobrý, jako jo. Ale za váma jede někdo 200 a, a, už vás bliká, ať mu uhnete, protože on je bezhlavější, než jste vy. S tímhle bohem se setkává ten Němec, ten Germán v tom snu. Neříkám, že jenom s ním, jo, ale v, tom, v té určitý úrovni toho nevědomí, tam tahle energie je. Řeknu teď hroznou věc, jo. Jung, který měl v terapii mnoho, mnoho, mnoho Němců, protože žil, žil na hranicích vlastně německo-švýcarských, před tou druhou světovou válkou mu Němci vyprávěli o svých snech, vyprávěli jim o tom, co se jim zdá, co prožívají vlastně v tom, v tom svém nevědomí. Ten Jung řekl tenkrát větu, která byla velmi kritizovaná, ale zpětně se ukazovala jako velmi přesná. On řekl, plavá bestie se neklidně převaluje ve spánku. Jo, to je přesně ta situace. Jo? Jakoby ten Němec jde do téhle úrovně, ten Votan mu vysvětluje, že on jako je ten, kdo má vládnout tomuto světu. Proto se probudí a na snídaně jde s helmou. Rozumíte? On se vynoří z toho snu, do kterého se ponořil během té noci. Votan mu vysvětlil, jak se věci mají. A on si nalejvá čaj, má ty míchaný vajíčka a na hlavě má Helmu. Protože někde v něm prostě je tato informace, je ta tato energie. Nechci říct, že to je špatně. Já nejsem, ne, nemluvím tady o politice, mluvím tady o mentálním stavu, jo? o té mentální úrovni. A tak mě to tenkrát, mě to, tenkrát jsem si říkal, aha, takže oni jako večer helmu nemají, protože přes den jim vysvětlili, že to není dobře. V noci se setkají s Votanem, ten jim řekne, počkejte, jako vy jste ty, který to tady mají jako srovnat tu Evropu, jako do, aby to bylo všechno v pořádku, aby to fungovalo. Proto to ráno tak mají. Teď se snažím přiblížit tu, to základní téma, proč má smysl věnovat se analýze snů, Protože je ohromný rozdíl mezi naším vědomím a mezi naším nevědomím. My vlastně zdánlivě většinu života prožíváme ve svém vědomí, protože naše vědomí je to, s čím my máme ten kontakt. My víme, jak se jmenujeme, víme, kde bydlíme, kdo je náš muž, kdo je naše žena, prostě kdo jsou naše děti a tak dále. To je to, co vlastně říká naše vědomí, ale kontinuální. To už mě zaujalo. To byla snad jediná věc zajímavá na studiu psychologie: že nám vysvětlili, že vědomí není kontinuální věc, protože dřív nebo později usínáme a potom se zase probouzíme. Vědomí není kontinuální. Když spíte, nemáte kontrolu nad tím, co se s váma děje. Zatímco nevědomí je kontinuální pořád. 24 hodin denně nevědomí vybruje. a nese svoji informaci. Pořád, jo. I teď, i v tuto chvíli může být přesvíceno, je to úplně stejný, jako když, když ráno vyjde slunce, přesvítí hvězdy, vy se můžete podívat do nebe a vy nevidíte hvězdy. Ale pokud jste zkušenější, tak víte, že tam jsou. Pouze slunce přesvítilo světlo těch hvězd. Když slunce odejde, zmizí za obzorem, tak světlo těch hvězd znovu vystoupí. To je naše nevědomí, to je naše hlubina. Jo, to jsou ty rozměry, které jsou v nás samozřejmě taky. Jenom s nima nemáme tak snadný kontakt. Naše já, naše slunce musí ustoupit, aby vystoupil aby vystoupila hlubina, ta vzdálenost hvězd, aby ten, to jemné světlo, to, který taky k nám patří, aby mohlo začít promlouvat. A proto je dobrý a důležitý naslouchat snům, protože, řekněme si to tímto jazykem, sny hovoří tehdy, když naše ego ustoupí. Naše ego Nechci říct, že je úplně špatný. Mně jako psychologa, já si přesně si vybavuju, co mi tenkrát říkal Vladimír Kavka předtím, než umřel. Jo? Já jsem s ním mluvil asi tři, tři čtyři dny předtím, než umřel. A on mi řekl, končím s těma konzultacema. Já jsem říkal, fakt, Vladimíre, a proč? Jako, teď máš skvělé výsledky. A on říkal, dokola, pořád dokola poslouchám stejný příběh. Furt stejný příběh. Jak víte možná, že některý to ví, jo? Vladimír měl neuvěřitelný dar pomáhat lidem z rakovin. Jo? Ne všem, zdaleka ne všem. Někteří byli připraveni a oni mohli z té rakoviny odejít. Každý terapeut vám řekne, že to je spíš výlučný. Jo? Většina těch lidí v tom zůstane. V tom programu, ve kterým jsou. A ten Vladimír tenkrát řekl, už mě nebaví dokola poslouchat furt ten stejný příběh. Já bych řekl, že ego vypráví furt stejný příběh. Tisíce let, možná sta tisíce let, já nevím, jak dlouho. Příběh je furt stejný. Jo? Je vlastně v jistém smyslu velmi nezajímavý, proto je naše štěstí, že můžeme usnout a naslouchat duši. Naslouchat hlubině. Naslouchat těm hvězdám. To, co k nám mluví z té vzdálenosti, z té vzdálené oblasti, se kterou nemáme úplně během dne kontakt. Málo kdo, když řeší se svojí matkou její ldn chápe hlubokou úroveň božství, která tam taky probíhá. Spíše nakonec řekneme, hele, půjdeš prostě tam. A mě to mrzí, já bych se tak rád o tebe postaral, jako. ale není to pravda. Ten konflikt je v jistém smyslu banální. Ta hluboká úroveň je daleko podstatnější. Jo? To, co tam probíhá vlastně mezi, těma, mezi těma lidma. To je to, k čemu se málo kdy dostáváme a často se k tomu dostáváme, jak říkám, bohužel, až v okamžiku třeba té fakté smrti jo? nebo něčeho tak zásadního, že to s náma fakt pohne. Že ani to ego už do toho nemůže prostě vstupovat. Proto je důležitý, věnovat pozornost sdělení, který přináší sen, protože sen mluví, já to řeknu takhle jednoduše, sen mluví ve chvíli, kdy ego nemůže ovla iluzorně ovládat ten prostor. Nemůže. Mluví ego. Mluví, mluví ta duše. Ego ne. Tedy při připušťme, že a z toho to taky samozřejmě plyne, jestliže máme tady úvod do výkladu snů. Připustme, že jazyk, kterým mluví naše ego, naše mysl, je jiným jazykem než ten, kterým mluví naše sny. To je totiž zásadní problém. Jo? Kdyby člověk. Já, si, já vám řeknu, jaký příklad. Gotuše mrtvý, tak se na mě zlobit určitě nebude. Jo? Já jsem jednou viděl pořad, který se jmenoval na plovárně. Mluvil tam Karel Gott s Markem Ebenem. Eben je výborný v tom, že umí výborně vytvořit takový prostor, že on moc toho jako nechápe. Je zaměřený hlavně na to aby, to, aby, jsme mluvili slušně a byli jako kulturní. A říká tomu Gotovi někde v závěru toho rozhovoru, mu říká, Karle, vy jste takový ten Posel dobrých zpráv. Jak vy se vlastně cítíte jako posel dobrých zpráv? Jo? A bylo to úžasné, co ten Karel tenkrát řekl. On řekl: Ano, ano, já jsem poslem dobrých zpráv. Ach, tak rád bych byl poslem dobrých zpráv. Avšak často ty zprávy nejsou tak dobré, jak bych vlastně chtěl. Tvoří to určitý rozpor. A, a teď si představte, že vlastně ten, v tomto momentu ten, ten Eben říká tomu Gotovi a Karle, nemáte nějaké sny, které se vám třeba opakovaně vrací? Protože to je třeba jedna z věcí, jo? když začnete zkoumat sny, tak je velmi důležitý zkoumat například sny, které se vám prostě vrací, jo? protože to jsou významné sny v tom smyslu, že ta duše jako naléhavě, naléhavě, potřebuje, Abychom vzali tuto zprávu vážně. A Karel řekl: Ano, ano, mám sny, které se, mi, které se mi vrací. Takový jeden speciálně se mi vrací pořád. A Eben říká: A jaký to je sen, Karle? A Karel říkal: No, je to takový sen, kdy já vlastně mám vystoupení, a tady je kapela, ona hraje tu píseň, kterou mám já zpívat. Já vezmu mikrofon a, a text je pryč. Já si nemohu vzpomenout na ten text. A, a tak kapela hraje dál a, a oni obehrajou celý ten jako, to kolečko. A já si říkám, já si určitě vzpomenu, až oni odehrají to kolečko, já si vzpomenu, jak začíná ta píseň, a, ale nevzpomenu si a hudebníci už se po sobě dívají, jsou trochu rozpačití, ale zahrajou znovu to kolečko a já si řeknu, no nevadí, já mohu i improvizovat. A, a, tak začnu improvizovat, ale najednou vidím, jak publikum je rozpačité, protože ta moje improvizace úplně nedrží pohromadě. Jako, mm, není to ono, není to ono. Není, já to vím, oni to ví. Není to ono. Najednou vidím, jak se někdo zvedá a odchází pryč. Ale říkám si, já to určitě dokážu, určitě to dokážu. Ta kapela ještě, ještě jednou je to kolečko a já znovu nastoupím a bude to dobré. Pak kytarista odkládá kytaru a odchází pryč prostě, jo. Potom basák odchází, pak bubeník, kapela je pryč, jo, jako pak lidi odcházejí a já pořád si říkám, určitě to dám, to, já to dám. No a, a ten Eber mu říká a Tenhle sen se vám skutečně vrací, Karle? Ano, ten se mi pořád vrací, tenhle ten sen se mi vrací. A vždycky končí stejně. A Karel řekl, ne, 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 nekončí vždycky stejně. Někdy se stane, že já sám už toho nechám. No a, a když toho nenecháte, jak nejdál to zatím dospělo? A on říkal, nejdál to zatím dospělo do fáze, kdy už je tam uklizečka a vytírá. A říká, Karle, už fakt se nemusíte snažit. Jako. Mimochodem vám musím říct, že herci a všichni, hodně lidí, kteří mají jakoby koncept, který musí dodržet, mývají sny tohoto typu. Jo? Že se jim to jako rozbije. Že se jim to vlastně jako rozbije. A říkám to proto, že ano, my si nemyslíme, že by ten sen, kdo ví, co jako říkal, možná, že se na to lidi kouknou, řeknou si, hmm, to není zase tak podstatný. Přesto je evidentní, protože znám tu historku až do, do její pointy. Někdo řekl Karlovi, ty vole, Karle, jako, ani nevíš, co si na sebe prozradil. Jo? A Karel běžel do té redakce a řekl, prosím vás, tohle to vystřihněte. Jo? Oni řekli, bohužel to už nepůjde, už to prostě jde do vysílání. Jo? Protože naše sny Velmi často, skoro vždycky, říkají něco, co vlastně nechceme slyšet. Jinými slovy, naše ego to nechce slyšet. Ideální stav, řekněme, našeho vývoje by spočíval v tom, že naše sny korespondují s našimi přesvědčeními. To často poznáme i podle toho, že naše sny vlastně jakoby odezní. Jo? Často se říká, i ten Sokrates měl nádherný, nádhernou představu o tom, co je vlastně štěstí. On tomu říkal eudaimonion, že jo? jak víte, k němu mluvilo to daimonion. A možná, pokud jste se Sokratem někdy zabývali, tak víte, že, že k Sokratovi daimonion mluvilo pouze, když s něčím nesouhlasilo. To znamená, když daimonion mlčí, tak souhlasí. Diamond se ozvalo pouze v případě, řeklo, ne, tohle nedělej, jo, s tímhle člověkem ještě nemluv, ještě není připravený. I, i v jiných případech můžeme vidět, i u těch, u těch přírodních národů, že ten indián vám řekne, když nemám sny, je to nejlepší, co může být. Znamená to, že moje duše, můj duch, souhlasí s mým, s mým konáním. Jinými slovy, teď řeknu jako, Zkus, já to zkusím teda jako do těch tezí jo, dávat. To znamená, jako první teze je, sen nikdy neříká to, co se myslí ego. Jo? Zkusme si to představit. Druhý krok. To, co sen říká, je něco, co nejenom, že si to ego nemyslí, ale zásadním způsobem to rozšiřuje úhel pohledu, který má v sobě to ego. Ego má nějaký druh konceptu, tak jako třeba ten, ten got, protože je přesvědčený, že prostě tady má to nacvičený, tohleto, ale úzkost z toho, že to nebude dobře, úzkost z toho, že nesplní všechny ty naučené věci, je tak velká, že přichází duše a tato kompenzuje, jo, aby, aby mu řekla, je to, i jinak. Jo? Jinými slovy, to, co sen přináší, je vždycky něco, co ego neví. Je to důležité si toto uvědomit. Jo? Sen vám nikdy neříká něco, co víte. Když by totiž vám sen měl říkat něco, co víte, tak se ne, vám nebude nic zdát. Jo? To je to, co jsem řekl. Jakmile mám období, kdy se mi nic nezdá, je to spíše dobré, pro mě znamená to, že moje nevědomí se mnou souhlasí. Další věc, která je velmi důležitá pro pochopení snů, je to, že jazyk, kterým mluví moje vědomí, a jazyk, kterým mluví můj sen, je odlišný. Možná, že ještě předtím řeknu jednu věc, abychom si lépe uvědomili, proč je důležitý, nebo co, tam, co na tom snu je vlastně tak podstatný. Jo? Existoval takový experiment, pro mě teda dost šílený, ale jako prostě vědci jsou takový, že asi, znáte ten vtip, jak nám to, vy už ruštinu asi nebudete znát, takže ten vtip neoceníte, jo? ale já vám to stejně řeknu rusky. Jako, Sámoj Balšoj, sovětský učioný, tedy největší sovětský vědec, od blochu, zkumá bloch blechu. Adarví od bloche adnu nogu. Utrhne bleše jednu nohu. Gop. I zkážet. Blocha gob. I blocha hm. gob. Učí on vypolit papiros. Dumájet. I napíšet. Kada adarvion bloche adnu nogu, když otrhneme bleše jednu nohu, Ona skáče. Hm. I a dar od bloche v druhou nohu, od, od, od druhou nohu, jo. <kým> blocha gop. I blocha gop. Hm. Vypalit papíros, padu majet, to. I co to napíšet v tě tráť, jo, něco napíše do sešit. Takhle odtrhne bleše všechny nohy, až jí odtrhne tu poslední. A narví od posledního nohu i zkážet blocha gop. I blocha ničeho. Blocha, já zkažu těbě gop. Ničeho. Já zkažu těbě blocha gop. Ničeho. Hm? Největší sovětský učenec, samý balšoj sovětský učony, vypaliť papíros, padu majet hm? i napíšet v tětráť. Kada a darvi vám bloche vše knok, ona ně slyšet. Jsme si osvěžili ruštinu. A velmi podobným způsobem vědci zkoumali, Význam snů pro člověka. A tak vlastně uzavřeli několik teda dobrovolníků do nějakého prostoru a zkoumali, co se stane, když jim vezmou sny. Možná víte, což je nesmírně zajímavé, souvisí to přesně s tím, o čem jsem tady mluvil: Člověk nemá sny bezprostředně poté, co usne. Když jdete spát, tak první sen, jdete spát třeba v 11, v 12, první sen se objeví ve 4, v 5 ráno, Jako je to několik hodin, kdy uklidňuje se zítřená hladina vaší mysli natolik. Já vždycky říkám ten příklad, tady máte hladinu, na který se běžně pohybujeme, jako by to byla hladina řeky nebo, nebo jezera, která je zčeřená. Ale my přes tu zčeřenou z hladinu my nevidíme to dno, my musíme počkat, až se ta hladina uklidní. Pak vidíme až na dno. Takže když usínáme, tak sice jako usínáme, ale ta hladina se postupně, postupně ustaluje, až je tak čistá, tak průzračná, že my uvidíme, co je tam hlouběji, a to je ten sen, jo? přichází sen jako určitý druh propojení mezi těmito dvěma úrovněmi, mezi úrovní teda jakoby vědomí a toho nevědomí. Proto se tomu říká ta fáze rychlých očních pohybů, že jo? Ariem. Podle toho poznáte ten sen, ten člověk vlastně sní, on, on, jako kdyby pozoruje, vidí, sleduje to, co se jako odehrává. Když se mu zdá něco erotického, tak i jeho pohlavní orgány vlastně reagují, když je má utíkat, tak jeho nohy jako by jsou prokrvený, jo? To tělo, ten mozek vlastně to vnímá jako realitu. To je to, čemu říkáme sen, proto si potom pamatujeme nějaké obrazy a pocity z těch snů. A v, týhletý, v, tomhletom, v tomhletom experimentu těm lidem nechali úplně všechno, co měli, mohli jíst, vše, kompletně fungovat, nechybělo jim vůbec nic, mohli samozřejmě i spát, ale v momentě, kdy se blížilo REM, tedy fáze rychlých očních pohybů, tedy to sepnutí jo, toho, co je dole, s tím, co je nahoře, tak byli probuzení. Paralelně stejný, stejný experiment dělali se zvířatama. Bylo úplně stejně, s teplokrevnými, samozřejmě, jo, protože ty jsou nám vlastně samozřejmě jako nejblíž. No a teď si představte, že po šesti dnech lidi, kteří procházeli tím experimentem, byli totálně dezorientovaní nevěděli, jak se jmenují, nebyli schopní, přestávali být schopní přijímat potravu, byli úplně jako mimo, jako by mimo realitu. Přitom jim vůbec nic nechybělo. Nikdo jim neubližoval, nikdo jim nic nebral, jenom jim nedovolili sepnout jo? to, co je nahoře s tím, co je dole. Museli přerušit teda ten experiment, samozřejmě, u zvířat pokračovali dál a po 10, 12, 13 dnech zvířata uhynula Ačkoliv jim z našeho pohledu nechybělo vůbec nic. Jo. Pro mě je to jeden z klíčových experimentů, který jasně ukazuje, že my nemusíme si sny ani pamatovat. My jim nemusíme ani rozumět. Ale musíme mít možnost, mít sen, který nás spojí s naším zdrojem. Skutečným zdrojem, ze kterého pocházíme, jo. odkud přicházíme vlastně. Jo. My tady jsme se jako vynořili do 3D do toho prostoru, do dneska už i ty subatomární fyzici, někteří říkají, že ano, je to prostě velmi zajímavá, velmi, velmi dokonale udělaná jako iluze. Jo? Je to jako kdyby jako tady na simulace se používá často to slovo simulace. Ale někde musí být ten zdroj, že jo? odkud ta simulace jakoby je, je generovaná. A jakmile my nemáme možnost s tím zdrojem se spojit, protože naše sny nás spojují s tímhle zdrojem, tak prostě to tělo umře. Jo? Protože není jako, já tomu říkám, nabutovat, jo? nemůže se jako naladit, na, na dorovnat jako s těma úrovněma, které musí nutně, nutně mít. Jinými slovy, když to teďka hodně zase zjednoduším, nejenom, že sen mi říká něco, co nevím. Sen mi říká také něco, co nutně potřebuju ke své další cestě. Já si to potřebuju uvědomit. Jo? Někdy, když, když mluvím se svými klienty, protože já s nimi analyzuju sny, oni mi říkají, hele, co by se stalo, kdybych tady ten sen si nezapamatoval a kdybych nepochopil sdělení, který mi ten sen přináší. A já mu říkám, to je vlastně v podstatě úplně jedno. Jo? Pouze to, co ti teďka bude trvat tisíc let, tak by ti trvalo sto tisíc let. Asi tak. Jo. To není velký rozdíl jako z hlediska duše. To jako není mnoho. Ale z hlediska lidského života to není špatný. Jo. Jako zkusit si uvědomit ještě v tomto životě, že to, co, se, to, co toužím tvořit, zároveň ničím. Něco ve mně chce tvořit a něco ve mně chce ničit. Pokud si toto uvědomím a zjistím, že tento rozpor je ve mně a moje sny mi to určitě řeknou, určitě to pojmenují a určitě mi dají i obraz, který mi pomůže to uvidět a i, i mi ukáže cestu, jakým způsobem to vlastně jako dorovnat. Jo? No tak Ježíš Maria, možná mi to nebude trvat ani 100 000 let, možná s tím můžu být hotový za 14 dní. To záleží na každém člověku, jakým způsobem on to bude integrovat, jakým způsobem on bude rozumět tomu, co mu jeho sny říkají. Vrátím se k týtra řekněme, druhý nebo třetí základní tezy, jedna z největších potíží, když už si připustíme, že budeme brát vážně jazyk snu. On to někde říká výborně Jung. Jo? On říká, zkuste, když jste pozvaný někam na oběd v neděli, po obědě, tak někde u moučníku hostiteli položit otázku, Jaký je váš vztah k Bohu? Buďte si jistí, že to, co zavládne, budou asi rozpaky. Ale zeptejte se, pokud nechcete, aby vznikly ty rozpaky, zeptejte se ho, A co se vám dneska zdálo? Jako toho Karla Gota. Budete se divit. Nebude mít problém vyprávět vám svůj sen ale o vztahu k Bohu bude mít problém hovořit. Přitom je to totéž. Z nějakého důvodu se nám zdá, že sny, nechci říct, že jsou vyloženě indiferentní, ale jako by to nic neznamenalo. Jo? Víte, kolikrát jsem slyšel od svých klientů a to se jich na to ptám a oni vědí, že se jich na to budu ptát. Máte nějaký sny? A ten člověk mi řekne, no mám, ale jsou to takové blbosti. Nic to neznamená, nemá to žádný význam. Jako. Velmi často se pak dostaneme k tomu, že třeba jeden jediný obraz nám řekne mnohem víc než hodinový rozhovor. Jo, jako, protože ten obraz jde samozřejmě mnohem hlouběji. Ale ta potíž v tom rozumět snu spočívá v tom, že sen prostě mluví symbolickou řečí. My už nejsme zvyklí mluvit symbolickou řečí, ještě před 100, 200, 300 lety symbolická řeč byla mnohem mnohem srozumitelnější obecně než dnes. Dnes je srozumitelnější řeč racionální. Čísla, statistiky, obrazy, důkazy, hmatatelnost. Prostě, jo? Tomu náš rozum jakoby, to, to, si umí představit, umí to jako zaparkovat, jak říkal jeden můj kolega. jsme psali vždycky scénář, tak on říkal, hele, tohle musí být ale zaparkovaný do reality. Jo, musí to být zaparkovaný do reality. Sen není zaparkovaný do reality. Nezajímá se o to, tenhle, ten typ reality. Sen prostě mluví symbolicky. Jo. Uvedl bych příklad, který snad bude srozumitelný tady všem. Aky se mi to nestalo jednou, spíše je to pravidlo. Buď mluvím s klientem, nebo mi někdo píše a řekne: Asi budu uchylák protože se mi právě nedávno zdálo, že souložím se svojí sestrou. Co si o to myslíte? To samo o sobě je velmi komplikované. Neznám ani jeho, ani jeho sestru. Jako... Ale něco vím o snech. A tak mu říkám. Víte, co by mě velmi zajímalo? Nevím, jaký máte vztahy se svojí sestrou, ale nestalo se třeba v poslední době, že určitá fáze nedorozumění s vaší sestrou byla vystřídaná fází většího porozumění. A on napíše, to je teda zajímavé, že to říkáte, protože my jsme měli velký spor ohledně dědictví. Vleklej trval 10-15 let. A zrovna minulý týden jsme se konečně dohodli na společném řešení a oba jsme spokojení. A já říkám, no vidíte, a teď mi řekněte, proč by váš sen, jako jak by to měl vyjádřit jinak, než tím, že se prostě milujete se svojí sestrou. On prostě zobrazí to takhle. Jo? Váš sen není ani, ani perverzní, ani pornografický. Pornografický a perverzní <těk> Je naše kultura, ta je pornografická a perverzní, ta je vlastně jako prohnělá. <coughs> sen určitě ne. Sen vám nabízí obraz, že jste se konečně spojil se svojí sestrou. A on napíše: Výborně, děkuju. To mi dává konečně smysl. Jo. Tedy symbolický jazyk, kterým mluví náš sen, <coughs> ani zdaleka nekopíruje jazyk, kterým se kterým se vyjadřuje naše vědomí, který je lineární, jako řeklo bych se spíše redukuje věci na jejich základní, bych řekl jako právnický, racionalistický právnický jazyk. Jo. Ne, nerad bych se dotknul tady nějakých právníků, ale vždycky přijde, že politici a právníci prostě dovedli náš jazyk jako vlastně k tomu, že ho v podstatě jako zabili, jo zatímco básníci pořád ještě se snaží udržet ten jazyk jako živý. Nedávno mi to říkala jedna paní, která je byla soudkyně a odnesla zpátky prezidentovi ten dekret sou, jako soudcovský. Já jsem mi říkal, to je teda zajímavý, jako vy jste byla už jako soudkyně. To by celkem dost lidí za to jako byli rádi, ne? Protože to už máte vlastně vystaráno, ne? Vy, vy jste vám prezident dal dekret, no tak jste prostě soudkyně na doživotí. A ona říkala, jo, to je pravda, no. Ale já jsem šla a tomu prezidentovi jsem ten dekret vrátila. A já jsem jí říkal, můžete mi říct, proč jste to udělala? A ona říkala, to vám teda můžu říct. Protože já jsem několikrát zažila situaci, že náš právní systém mě jako soudkyni dovedl do situace, kdy jsem musela dát rozsudek, který někomu vzal dům a tento dům připadl hajzlům, který tam seděli. Já jsem věděl, že jsou hajzlové, jenom jsou chytřejší než tady ten člověk. Tenhle člověk odcházel z té soudní syně jako bezdomovec a ty, ty hajzlové měli o trochu víc peněz, než měli předtím. Jako. Tohle jsem zažila několikrát opakovaně. Říkala, já jsem nemohla spát, nemohla jsem jíst, byla jsem z toho úplně v hajzlu jako, jako člověk. A tak jsem šla a vrátila jsem, vrátila jsem, ten dekret. A jsem říkal, no to je jako velmi dobrý řešení. Myslím si, že ještě mnohem lepší řešení by bylo, kdybyste vynesla jiný rozsudek. Jako. Ona říkala, na to jsem prostě neměla sílu. Jako to. Pardon. Jako. Každý má to tak, jak to má. Jo. A tahle ta paní mi vyprávila vtip. Jak na planetě Zemi se pohybuje nějaký anděl, kabát si zašpiní od hlíny, od bláta, kolem jde čert, splete si ho s hříšníkem a stáhne ho do pekla. A teď se to řeší, že jo? A ten nejvyšší volá tam, tam dolů, jako tomu Belzebubovi a říká mu, helejte se, vy jste nám vzali anděla. on říká, ano, ano, to bohužel se stalo, to nás strašně mrzí. Ten, kdo to udělal, bude trpět, jako hodně, hodně trpět, jako Ten nejvyšší říká, to celkem je vaše věc, to si vyřešte, jak vy to v tom pekle to... Do toho my nebudeme vstupovat, my chceme zpátky toho anděla. A Belzebub říká, no bohužel, tak jako vy to sám přece musíte vědět nejlíp, co peklo schvátí, to už prostě nenavrátí. Jo? A ten nejvyšší říká, takže se budeme soudit. A Belzebub říká, a právníky vezmete kde? A to je ta potíž. Jo? To je vlastně ta potíž toho našeho jako lineárního, egoistického myšlení, který si myslí: že se něčeho zmocňuje tím, že to pojmenuje, že to uchopí, že to definuje, jo? že to jakoby zbaví toho tajemství. Jo? To proto vlastně jazyk našeho vědomí, který je spíše lineární, velmi často nerozumí jazyku našeho nevědomí, který není lineární. Je básnický, poetický, surrealistický, symbolický. Jo? My, my potřebujeme, já vždycky říkám, když chcete rozumět snu, tak poslouchejte malí děti. Poslouchejte, jak mluví malí děti. Ideální učitelé v tomto smyslu jsou děti mezi třetím a čtvrtým rokem. Jo? Takovéhle děti totiž už ovládají dostatečně jazyk, ale ještě nejsou lineární, ještě nejsou linearizovaný. Jo? Proto tyhle ty děti vám nejlíp ukážou, jak mluví sen. Jo, jaká je symbolická řeč toho snu. Já dodneska si musím. Vždycky vím, že to zase bude připadat jako, jako bláznivý, jo? ale já jsem bydlel v takové jednosměrné ulici, kde, kde nebyla hlavní a vedlejší, tam se prostě dodržovalo pravidlo pravý ruky, že jo? takže všichni jezdili velmi opatrně. Na ulici si hráli děti s, s míčem. Jo? Já jsem tam nějak procházel, ty děti si tam házely ten míč, kolem procha, projíždí automobil, zpomalí. Už takhle tam jezdili třicítkou, tak on jel prostě patnáct velmi, velmi pomalu, ty děti se rozestoupily na ten chodník, ten, protože bylo vedro, že ten chlap měl stažený ty vokýnka, ta holčička takhle stojí, ty v obliče byly asi tak na stejné vejšce a ta holčička kouká na toho řidiče a říká mu, ty jsi nějaký uspěchaný. Rozumíte, jo? Z hlediska jako lineárního, racionálního vědomí, tam nebyl žádný důvod, aby ta holčička to řekla, ale z hlediska duše, z hlediska toho pnutí, který ona vnímala, tam bylo mnoho důvodů, aby mu tohle řekla. Protože ona vlastně mluvila k té hluboký, duchovní nevědomí úrovně. A to je teda jeden z těch důvodů, proč je pro nás těžký rozumět snům a proč velmi často si řekneme, že je to blbost. A klidně, mimochodem, a než jsem to říkal, ten Gott jako se o tom poradil s nějakým poradcem a utíkal. Jo, tam už jsem řekl, že jo, bohu, už, mu, už to nemohl vygumovat, jo, protože pak najednou zjistil, co vlastně na sebe jako prozradil. Jo. A kdyby člověk věděl, co na sebe prozrazuje, když vypráví o svých snech, tak by o nich... Jako, tohle by pro něj bylo tajemství. Jako to, že chce být jako slavný a že chce mít prachy a že chce tady být prezident, jako, jako za to by se vlastně... No, to je jedno, to vynechám. Prostě, jo? Ta podstata je jinde. Ta podstata je jako, jako daleko, daleko jinde. Jo? Spíše v těch hlubokých, podvědomých a nevědomých, nevědomých úrovních. To znamená, že když chceme rozumět snům, tak musíme hodně zjednodušit naše... Eh, Máš způsob, jakým jsme zvyklí ufopovat věci. Já občas dělám to, že když mi někdo vypráví, vypráví ten sen, mi to odvypráví, já mu řeknu výborně a teď mi to řekněte ještě jednou a pomalej. A budeme se zastavovat u těch jednotlivých etap. Jo? Vycházím ze svého domu. Někdo vám vypráví. Jsem řekl, já vycházím ze svého domu a jdu na taxíka. Počkejte, počkejte. První obraz je který? Vycházím ze svého domu. Tak, co pro vás znamená, vycházím ze svého domu. Co to je? No, vycházím z domu. Počkejte to. <laughs> vycházím ze svého domu. Co je váš dům? Co znamená vycházet z toho domu? Rozumíte, jo? Zpomalujete, dostáváte se k podstatě, my se nebavíme o tom, že jdu ráno do práce. Já vycházím ze svého domu. Opouštím svoje těžiště. Spím v hotelu. Jo? Teď se dostaneme k tomu, nebojte se, dál už vás jako nepovedu, jo? ale tady bych, bych ještě chtěl říct. Ohromně zajímavý mi připadá, že sen, je neuvěřitelně podobný svojí stavbou řeckému dramatu. My, když jsme se kdysi bavili s profesorem Vyskočilem, tak on říkal, ty řekové, oni museli to nebo někoho převzít, protože to, jak oni přišli s tím dramatem, víte, to je tak dokonale vystavěná forma, to, to nemohli oni jen tak vymyslet, jako to jsou jako století, spíš tisíciletí nějakého vývoje. Jako. Já jsem o tom furt přemýšlel. Říkal jsem si, no tak, protože za prvý, ano, my o té historii toho moc nevíme, jo. Opravdu nevíme, jestli to převzali od koho a jak to převzali, to to bych teďka vynechal. Ale říkal jsem si, řecký drama a sen má úplně stejnou stavbu. Není možný, že ty řekové, jak byly ještě takový intuitivní, převzali vlastně s novou stavbu, do toho svého dramatu a proto ono je tak působivý, jo? protože vlastně jako, jako kopíruje jo? Jakoby Tu, tu úroveň, kterou ten sen má, protože pojďme se, to, co jsem tady řekl, vycházím ze svého domu. To je expozice. Sen má vždycky expozici. Expozice znamená, tohle je téma toho snu. Jestliže budu chtít rozumět snu, budu chtít ho analyzovat, musím se zabývat expozicí, protože je to stejný. <kým> Nemluvím o současném umění, to není umění. Jo? Dneska máme takovou výplň. Člověk přijde, večer unavený, je 8 hodin, pustí si něco, co tam zrovna je, to tím vyplní ten čas mezi druhým a třetím pivem a pak jde spát. Jako jo? Ale to není umění, Bejvaly časy, já si ještě pamatuju, jo, kdy fakt jako šlo i o umění. Neříkám, ani tehrá to nebylo všecko jako umění, ale třeba Felíny, Buñuel, Bergman. Jako to bejvaly lidi, kteří jako tvořili umělecký díla. Jo. To, když to si, to, to, si člověk nešel jako odpočinout do kina. To člověk šel prostě nasát nějaký smysl. Tam se to ještě podobalo. Jo? To znamená, sen uvádí úvodní obraz. V řeckém dramatu to byla expozice, a ta expozice říká: Toto je to téma. Například je noc a dívám se do nebe. Nebo sedím se svojí matkou u stolu. To je expozice, jo? a ta expozice, tak jak to bývalo dřív, dneska je to tak, že prostě. Facebook nebo, nebo já se omlouvám, že neznám ty sítě, prostě no, nějaká jiná síť prostě, jo. Nebo, nebo Spotify, jako Facebook nebo Spotify. To není expozice, jo? to je jenom prostě, to je nesmysl, ale jako sen se tím tím nezabývá. On může použít i toto jako jazyk, ale v každém případě první obraz, který vám dává váš sen, je expozice. A ta expozice říká, toto bude téma. O tom mluvíme. O tomhle mluvíme. Dobře, pak najednou jsou věci, které úplně jako nepůsobí, jakože by s tou expozicí až tak souvisely. Vypadají trochu jinak, jo? Jako v tom řeckém dramatu se tomu říkalo peripetie. Jo, tady je prostě Franz Kafka, tenhle ten člověk se ráno probudil, řehoř Samsa, s ráno probudil v podobě obludného hmyzu. To je expozice. O tom se budeme bavit. Jako, to je to téma. Jo? Jasně, že potom jako řeší, jestli dosáhne na kliku, co si budou myslet rodiče, až přijdou a tak dále. Jo? Ale to jsou ty peripetie. To jsou ty peripetie, které s tím souvisí. To je to vlastně, jakoby, čemu by někdo třeba řekl, podvědomí, podvědomí komplikace, jo? podvědomí jako složitosti. Ano, peripety zahušťují ten děj, často až do nepřehlednosti. Sen je úžasný v tom, že často použije střih, protože střih vždycky znamená, víme, co jsme potřebovali a teď půjdeme do jiný úrovně, podíváme se na to hodinu. To je vždycky v tom snu ohromně zajímavý. Ten střih vlastně mění úhel pohledu. Peripety se zahušťují až do něčeho, čemu bychom mohli říct jako jako neúnosnost, jo, něco, co už jako nedá se vlastně jinak řešit, tedy nějaký, nějaký typ vyvrcholení, jo, něco, co už vlastně někdo tomu třeba říká i katastrofa, jo, vede to až jako k tomu, že se to celý sesype, zhroutí, stane se něco prostě katastrofálního. Velmi často sny končí ještě předtím, někdy dojdu až do té katastrofy a v ideálním případě, když ten člověk už je hodně, hodně jako vyspělej, až do té katarze. Jo, protože katastrofou to nekončí, je to stejné jako s křesťanstvím. Řeklo by se, že pointa je přibitý chlap na kříži. To je ta katastrofa. Ale to je nám, jako to je nám pořád exponováno. Ale ve skutečnosti, pokud máme ten příběh opravdu, tak víme, že tím to opravdu nekončí, protože pointa je z mrtvých vstání. To je ta katarze. Jo? To je to, že ta smrt vlastně jako přináší to znovu zrození. Jako to je pointa příběhu. Jo? Z nějakého důvodu je nám to zamlčováno. Asi jsme potom lépe manipulovatelní, když jako se snažíme vyhnout té katastrofě. Jo? Celý náš život je vlastně snaha vyhnout se katastrofě, a podvědomá touha potom, aby katastrofa už konečně proběhla. Jo? Já vám musím říct, že řeknu jenom takový příklad. Přesně si na to pamatuju, co mi vyprávěla paní, která, který se stalo. Ona přesně, jo, to byl ten moment, kdy už jako vůbec ani nevěděla, jo, kde je vpravo a kde je vlevo. Ona říkala, já jsem byla dva dny za svým diářem. Dva dny za svým diářem. Prostě já jsem jako se probouzela a věděla jsem, věděla jsem že jsem dva dny pozadu. Jako jo. Takže běží, někam běží, pak jí a pak jí to auto. Tomu by člověk mohl říct, ta katastrofa, že jo? Ještě teda ona měla v tomto štěstí, že jako běží, ona říká, já jsem jako nejhorší bylo, že já jsem viděla, že běžím pod to auto, já jsem prostě normálně běžela pod to auto, jo? Ten pán Bůh, jako protože že je přítomný vlastně vždycky, tak to zařídil tak, že to auto jí přerazilo obě ty holení kosti, ona v spadla na tu kapotu, prorazila to čelní sklo. Spolu je zde byl nějaký chlap, který ji chytil za ruku, takže ona nespadla zpátky pod to auto a vlastně díky tomu to přežila. O tam tu těla už rovnou do nemocnice. A já jsem mi říkal, a teď mi řekni, jaká byla tvoje první myšlenka. A ona řekla, konečně změna. To je to ono, jo? naše pozornost je poutaná k té katastrofě, jako kdyby to byl ten konec. Ale katastrofa je cesta ke změně. je cesta k proměně. Bohužel, jo, velmi často to bez té katastrofy nejde. Jo. Velmi často musíme dojít až k té fázi, kdy se ta manželka práskne prostě těma věcma a zbalí si ty kufry a odejde. A ten chlap konečně jako si řekne, ty ale ona si taky něco myslela. Jo, proto, proto i v tom snu, jako kdyby ten sen kopíroval cestu naší duše. Jo? Expozice, peripetie, gradace, vyvrcholení, katastrofa, katarze. Jo? Je dobrý ještě na toto myslet, protože to všechno patří k tomu, co nám náš sen říká. On nám neříká jenom, že jsi debil. On nám říká jenom, ano, tohle, co děláš, není úplně kdo ví, jak dobrý, ale zkus si představit, že změníš tenhle ten typ svýho chování a ono ti to otevře tyhle dveře. A tyhle dveře vedou dál. Jo, dál v tvém vývoji, dál v tvém životě, dál v tvým vnitřním mentálním prostoru a možná dokonce třeba i k tomu, že si porozumíš lidma, se kterými žiješ. Jo. Budeš bude ti s nimi líp a jim bude líp s tebou, protože konec já mám moc rád to, co říká vždycky Jarda, že jo, když jako mluví o tom, že ta kolektivní hypnoza nám vlastně říká, pozor, pozor, všude jsou cizí lidi. Všude jsou cizí lidi. A my nevíme, co chtějí. Myslíte si, že cizí lidi chtějí něco jiného než vy? Rodinu, práci, harmonické vztahy? Myslíte si, že chtějí něco jiného? Jasně, že ne. A proto, když člověk vlastně zkoumá sny, a snaží se jim porozumět, tak se dostává k té hlubší úrovni lidství, kdy zjišťuje, že nejsme, já nechci říct, že jsme jako jednoduchý bytosti, to rozhodně ne, jo? ale v těch základních věcech si rozumíme mnohem líp, než si původně můžeme myslet, jenom je pro nás těžký se domlouvat, když kolektivní hypnoza říká, že bychom měli soupeřit a že bychom měli jako si konkurovat. Jo? A to všechno, jak říkám, to všechno kompenzují sny. Jo? Poslední, co k tomu ještě chci říct, než se pustíme do, do diskuze, je mnoho druhů snů. To, o čem mluvím, ten základní nejčastější sen, je sen kompenzační. Sen, který kompenzuje něco, co nevím. Něco si myslím, o něčem jsem přesvědčený, sen mi ukazuje něco trochu jiného, jako aby ukázal, vlastně jako kdyby, je to jako opozice. Jo? ale opozice, která není jako principiální opozice, ale dává smysl ta opozice jako opravdu jako vždycky je to proto vždycky král byl doprovázený šaškem, že jo? protože král bez šaška a šašek bez krále to je nějak jako není ono. Dneska máme jenom šašky. Králové nevím kam zmizeli, ale prostě Šaš... šašci se považují za krále, no? je to ale v tom snu to tak není. Jo. Ten kompenzační sen pořád vlastně je ten jiný typ toho, toho stanoviska, ten, který doplňuje to, co mi chybí. Jo? Ohromně zajímavý sny jsou sny, často, často to s lidmi vlastně můžu konzultovat, který bychom mohli snad označit jako telepatický. Jo, jako ve snu něco vnímám, něco vidím, Moje babička, jo, třeba, ona byla v tomhle tomu malá vědma zvláštní přírodní, ona měla nějaký sen, teď ten ji znepokojil, obtelefonovala úplně celou rodinu, dokud nezjistila, jako, kde je problém. A pak řekla, proto se mi zdálo o té kalné vodě. A byla v pohodě, jo, protože její telepatický sen jí řekl, někde je špatně, někdo to smrdí, někde to je zakalný, prostě. Teď Jirka odchází od Heleny. Proto se mi zdálo v kalný vodě. Jo? to uklidní, protože zjistí, že ano, ano, byla to dobrá zpráva, byla to jako validní zpráva. Prostě, jo? Jsou telepatické sny. Pak jsou samozřejmě velmi znepokojivý sny, které by se týkaly, skoro by se člověk chtěl říct, až jako, jako jasnovidný, jako kdyby předpovídali určité události, Člověku se zdá, řekne si, to je kravina, Úplně 14 dní, dva měsíce prostě a zjistíte, ty vole, jako. Přesně, to, přesně jsem to viděl, jo? přesně jsem tohle v tom snu viděl, jako, jako kdyby naše duše tušila dopředu, kam věci půjdou, jo? kam se věci vlastně budou, budou vyvíjet. Často je to znepokojivý, říkáme si, jak tohle může naše duše vědět. Jo? Jako když moje já to neví, moje já potřebuje, aby se to stalo, než vlastně jako se to propojí. Jo. Samozřejmě, pak je ještě jedna věc, nevím, jestli se do toho ještě dneska vůbec má smysl pouštět, protože bych byl radši, kdybychom o tom teď už spolu vedli diskuzi, ale ještě bych chtěl říct, že existují dvě úrovně našeho nevědomí. Jedna úroveň není tak zajímavá, ale vyplňuje asi 80 našeho života, a to je to, čemu se říká podvědomí. To znamená, že naše sny ukazují naše podvědomí konstelace. Já podvědomím opravdu miluju, protože hrajeme divadlo fakt už dlouho a můžeme vždycky vidět, že prostě když třeba někdo přijde pozdě, takhle, pokud je to člověk, který nemá podvědomý problém, tak my o něm nevíme. On sice přijde pozdě, ale my si ho nevšimneme, jo? protože on přišel pozdě a někam se sedne takhle. Jako... Ale pak je takový člověk, který přijde pozdě. A on chce to svoje místo. A on zakopne vo čtyři další lidi. A ne, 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 tady já nesedím, já sedím tamhle. Jo? A vy vidíte, že. A já říká, v pohodě, my přestaneme hrát, jako posaďte se. <laughs> Prosím vás. Nebo vy takhle si sedněte, takhle, všichni se posuňte od dvě místa doleva. Aby tady ten pán měl to místo. A pán říká: Já jsem bohužel, bohužel vlak, jel, vlak měl spoždění, jo. Ale vy vidíte, že ten člověk, jako. On by chtěl být nenápadný, ale podvědomně vůbec. On podvědomně potřebuje jako se hrát svoji roli. <laughs> v dnešním večeru, jo. Miluju, pak je Junk někde říká, jo? Je, je takový ten moment, kdy znáte někoho 30 let a chcete ho představit s někým, koho taky znáte 30 let. A vy si nespomenete ani na jedno z těch men. Jak se tohle může stát? Jo? Hmm. Jung, myslím, že ještě uvádí fantastický příklad, jak nějaký šlechtic, řekněme, že se jmenoval třeba ry, ry, rybecky, zve k sobě nějaký lidi, že jo? protože ho zajímají. A teď je jich 12, on chodí od jednoho k druhému a říká tady prostě jako Markis Rybecký, já jsem je u šestého člověka, podává mu ruku a ten člověk říká Markis Rybecký. A Markis Rybecký říká, vy také? Hmm. A myslím, že vrcholu dosáhnul jeden můj kolega, který, který říkal, že jednou mluvil s nějakou naší kolegyní, taková si to víte, psychologové jsou taky jenom lidi, že jo? Takže ona tu svoji kariéru měla hodně opřenou o svoji jako erotický kvality. A ten můj kolega zase je takový spíš jako katolicky jako seriózní člověk. Takže to opravdu mohlo být zajímavý, jako, když tyhle dva spolu jako jednali. On říkal, bylo tam jako velký dusno, velký dusno. Ale já jsem se držel a ona mu pak říká, já teďka odjedu na tři neděle jako pryč a pak se vrátím, protože on vodní něco potřeboval a ona řekla, já se potom vrátím a vy se prosím vás ozvěte a já vám to ráda jako zařídím. A on jí řekl, ano, já se ozvu a budu Aha, pardon, neodbitný. pardon, Tak to je podvědomí, jo. to je vlastně... Vidím, že tomu dobře rozumíte a Jistě si dovedete představit, že to skutečně zabírá jako velký množství našeho života. Jo? To podvědomí, určitý napětí, prostě tvoří, jakýsi, jak neříkám, že to je všechno naštěstí. Kdyby to mělo být všechno, tak už bych se přiznám radši šel mezi gorily někam do, do Pakistánu. Ale není to všechno. Jo? Pod, pod tímhle tím podvědomím je hlubší vrstva, ta nejhlubší asi, o který víme což je nevědomí jako takový a tam už se objevují ty archetypy. To znamená, že vlastně, když se člověk protrpí do téhletý úrovně, tak najednou vlastně, a přál bych to každému člověku, i v umění to často vidíte, jo? většina umění je taky takhle, jako na té na úrovni toho podvědomí, jo? to znamená, já tomu říkám, je to naaranžovaný, jo? ale pak najednou prostě se kouknete na film nebo na obraz, na sochu a ona k vám mluví úplně jinou řečí. Ona ve vás vyvolává úplně jiný vibrace. Jo? Já do dneška, byl to, vím, že to je asi nepřenosný zážitek, jo? ale my jsme byli, myslím, ve Florencii, tam je taková socha, jmenuje se David. Kolik jsem viděl fotek téhle sochy, jo? já jsem přesně věděl, o co jde. Takže ta moje milá výtvarnice že jo, říká, Musíme se podívat na toho Davida. Já říkám, ty vole, podívej se na tu frontu, to je na dvě hodiny, jako jo, to bych vypil čtyři piva mezi tím. Ne, musíme vidět Davida. Jo, tak tam stojíme, frontu debilní, že jo, prostě. Ale oni to mají tak dokonale udělaný, že vlastně stojíte tu frontu a procházíte věcma, který ten Michelangelo třeba nedodělal, jo? Je tam kus jenom kamené a z toho kouká ruka, a nebo kousek zase jinýho kamene a tam je půlka takový sochy, jo? třeba jenom jako do půl těla, nebo bysta taková. Takže vlastně se naladíte na ten svět toho Michelangela, protože Michelangelo byl umělec zanořený v archetypovém světě. Jo? To, byla, to nebyla aranč. No a takhle prostě po těch dvou hodinách, teda bez piva, jsem se protrpěl, že jo, až tam na nějaký nádvoří a tam prostě najednou koukám a tam stojí ta socha. Já jsem přesně, já jsem věděl, kdo je David, jako, jak říkám, těch, těch fotek jsem viděl mraky a najednou tam stojím u té sochy, mám slzy v očích, nevím proč. Pak mi to někdo vysvětlil, jo, protože tam je vlastně archetypově zaznamenaná neuvěřitelný moment. Je tam ten moment toho, kdy ten, kdo nemá žádnou šanci k tomu boji, který je předem prohranej, se rozhodne, že do toho půjde. To je archetyp. Jo, to je ten archetyp toho, o kterém mluví i už starí Číňani v, v knize Proměn. Říkají, kniha Proměn není pro ty lidi, kteří zajímají možné věci. Ti ať se jdou školit na politiku. Kniha Proměn je pro lidi, kteří usilují o nemožný. A ta socha jako kdyby ukazuje přesně ten, pro mě je to takový ten moment od toho, ano, já vím, že to není možný, ale jdu do toho. Jdu do toho prostě, jo. A já jsem to najednou, moje mysl nevěděla, co to je, ale moje duše to věděla, moje duše ucítila ten archetyp a vlastně jako rezonovala s ním ohromně silně. Jo? A to je vlastně ten moment, který miluju, když přijde někdo, s kým třeba pracuju nějakou, nějakou dobu, nějaký roky a najednou k němu promluví archetypová úroveň snů. Vím, že nedávno mi říkal jeden klient, já jsem to uviděl v těch lidech, se kterými mluvím, se všema. Uviděl jsem to zraněné dítě, já jsem ho uviděl. Uviděl jsem, jak to dítě, jak je pořád zraněný a pořád ho to bolí a pořád vlastně má v sobě tu bolest, jenom jí zakrývá. My všichni jsme vlastně zranění děti. Jo? A to je archetypová úroveň. Jo? Vemte si to, volá otec, který nestihnul si to s váma vyřídit. Vás vychovat. Takže vlastně tato úroveň je samozřejmě, to je asi to, když člověk analyzuje sny a jde tím jako hledá tu cestu vlastně k té duši, naslouchání jazyka té duše, tak vlastně tady se dostává k té úrovni, která je vlastně klíčová. Jo? Opouští ty peripety toho podvědomí, těch osobních sympatí, antipatí, zranění, prostě jako všech těch věcí. Jako já tomu říkám martýrium, je to takový martýrium jako v podstatě, ale najednou jste pod tím, jste pod tím, jste v té hloubce. A tam není jako Tam jsou ty bohové a oni hovoří tou svojí řečí. Jo. David znovu sbírá tu sílu, prostě utkat se s tím Goliášem. A Téna znovu zakládá ten svět. Zeus znovu propojuje ty protiklady. Jo. Tam vlastně je ta úroveň tady toho. Každý, kdo se k tomu někdy dostal, tak, tak ví asi, o čem, o čem tady mluvím. Jo. Možná bych tady ten výklad ukončil ještě jedním vtipem, který mi vyprávěl, když jsem se tady dostal na toho Davida. Vyprávěl mi ho jeden takový židovský chlapík, jako, který měl rád ty židovské vtipy, a já je mám taky rád. A on říkal, představte si, že v Jeruzalémě je takový, říká se tomu, myslím, svatá hora. Nevím, jestli o tom víte. Je to taková jedna z klíčových, jako něco jako náš Vyšehrad, nebo Hradčany, tam je ta historie, Samozřejmě archeologové tam nenechali kámen na kameni, že jo, vědí všechno, co tam, kdo tam přišel kam a tak dále. Jo. Teď najednou s překvapením vykopali kostru. Zkoumali tu kostru, zkoumali ji dlouho. A pak přišel nějaký novinář tady k tomuhle tomu nějakému chlapovi, co zkoumal tu kostru a říkal: Můžete nám říct něco k té kostře? A on říkal: No můžeme, moc toho nevíme, ale jednu věc víme určitě. Je to kostra muže, který umřel na infarkt. Jak poznáte podle kostry, že umřel na infarkt? Že je to muž a umřel na infarkt. No a muž to jako není složitý. A ten infarkt, to je proto, že on měl takhle u srdce semknutou ruku do pěsti. Nebylo jednoduché tu pěst jako otevřít, abychom nepoškodili ty kosti. Jo. Otevřeli jsme tu ruku a tam byla taková. Kamená destička a tam byl nápis 10 tisíc šekelů na goliáše. Hm? Já vím, že během tohoto večera zcela jistě se nestaneme odborníky na výklad snů. To ani nečekám, ale Pokusil jsem se přiblížit ty základní struktury, které nám mohou pomoci, abychom svým snům trochu lépe rozuměli. Samozřejmě pojďme teď o tom vést nějakou diskuzi, jo, protože je mi jasný, že jsem zdaleka nemohl vyčerpat všechno, protože po 35 letech, kdy se zabývám výkladem snů, občas mám dojem, že už jsem něco pochopil. Jo. Takže nečekám, že během jednoho večera tady se nám všem jako otevře, otevře, jaksi průzor. Ale vidím tady na některých, že se tím jako zabývají. Má k tomu někdo něco, čím by to chtěl doplnit, jo? nebo co by ho zajímalo, co tam nebylo třeba jasně, jasně, řečeno? Bohužel je tma, takže vás nevidím. Jo, skvělý, to je. Ano, teď můžeme diskutovat. Doteďka jsme koukali na film a teď prostě je snídaně. Ano, Lucidní sny se ptáte. Ano, dobře, to je výborná otázka. Mluvili jsme o typech snů. Chtěl bych říct, že to, co vlastně, jakmile začneme snům naslouchat, tak vidíme jednu základní věc. Zdá se, že někde uvnitř duše nebo naší bytosti je nějaký typ vědomí. Nechci říct, že je jako lepší nebo informovanější nebo pronikavější, možná, že jenom pravdivější, možná, že jenom přirozenější, jo? má blíž jako k té přírodě, ale jakmile mu začneme naslouchat, tak se vlastně ukazuje to, co jsem se tady snažil říct, že je, jsou jakoby dva světy. Tady je vědomí a tady je nevědomí. Pro mnoho lidí Vědomí a nevědomí jsou oddělené věci, oddělený světy. Jo. Někdo mi někdy říká, měl jsem sen, přišel za mnou, já nevím co, anděl, vysvětlil mi strukturu vesmíru. Já říkám, mohl byste mi něco říct o struktuře vesmíru? A on říká, nepamatuju si nic. Jo. V tom snu jsem věděl všecko, když jsem se probudil, nevím nic. Jako jo. Klasický příklad toho, jak je od sebe daleko naše nevědomí a naše vědomí. Lucidní sny mohou vzniknout jako dvojím, vlastně v základu dvojím způsobem. První způsob, který já nemůžu úplně doporučit, i jsem mluvil s mnoha lidma, kterým se to podařilo, je, že použijete nějakou techniku. Velmi často je to technika, kterou máme třeba od indiánů. Oni říkají, zkuste ve snu se podívat na své dlaně. Jo, to je klasická technika, kterou se někdo učí. Mimochodem, ona je opřená o nějaký smysluplný proces, jo? protože dokud jsme chodili po čtyřech, tak jsme se na svoje dlaně moc kouknout nemohli. Když se postavíte na dvě, na dlaně se podívat můžete. Jo. To znamená, že tady ta technika je opřená o to, že člověk se jakoby napřímí, je lucidnější, jo, jakoby bdělejší a v tom snu. Říkalo mi to i několik mých klientů, když nevím, jestli je to realita nebo sen, podívám se na svoje dlaně pokud se mohu podívat na svoje dlaně, vím, že jsem ve snu. Jo? A podle toho se vlastně potom chovám. Samozřejmě, že mnoho lidí vám taky řeknou, ano, já jsem použil tuhle tu techniku a když jsem procitl uprostřed snu, tak jsem radši rychle vomdlel. Poněvadž dost často se může stát, že to, co si o sobě myslíme, je fakt lepší si to myslet i dál než aby jsme byli konfrontovaní s tím, co nám řekne náš sen. To, to je někdy dost takový v rozporu. Já mám radši, když lucidní sen se nedostaví jako výsledek cvičení určitý techniky, ale jako výsledek určitý pokročilosti na duchovní cestě. Existují, myslím, že ten Berger jo, o tom píše a myslím si, že má naprostou pravdu, už Jung mluvil o takzvané transcendentní funkci, což je funkce, tady je nevědomí, tady je vědomí, mezi něma je most. Ten most není dost často používaný. Jo? Ne, ne, že by člověk tvořil transcendentní funkci, on si na ní potřebuje vzpomenout. Možná se vám někdy stalo to, někdo tomu říká třeba déjà vu, jo? nebo zažíváte něco, vy víte, že to je poprvé, ale víte, že to znáte. Vaše bytost to zná. Vaše bytost důvěrně zná tu situaci. Jo? To je jako kdybyste se dotkli transcendentní funkce. To znamená, tady je moje vědomí, tady je moje nevědomí. Mezi nimi je most a on je trochu zaprášený. Myslím si, že nejvíc prachu na něj zašlo sedat od toho 17. a 18. století, kdy se hodně pěstuje ta racionalita, ten racionalismus, který jakoby vysvětluje věci tím, že je redukuje. Bohové nemluví skrze blesky, blesky jsou elektro, elektrický výboje, prostě jo? Tím se zakrývá ta transcendentní funkce, protože to je sice možný, že jsou to elektrické výboje, ale furt to nevysvětluje, proč do někoho věde blesk. A do jiného třeba ne, jo? To jako tímto vysvětlený není, jo. Proč jako v jedné v místnosti je prostě 200 lidí, deset jde nemocných a, a, a 190 je zdravých. Tím se to nevysvětluje prostě, jo, Jako to vysvětlení je prostě jinde, je v té transcendentní funkci. To znamená v tom, co spojuje vědomí a nevědomí. To znamená, že já třeba osobně preferuju, že k vám lucidní sny přijdou sami jako známka toho, že vy jste odstranili ten nános z toho mostu, z té transcendentní funkce. Ten most je zase znovu průchozí a vy vlastně získáváte informaci z nevědomí, která je symbolická a vaše vědomí ji integruje. Tím dochází vlastně k výměně těch informací jo, mezi vědomím a nevědomím. Začne fungovat dialog, smysluplný, konstruktivní dialog, Obrazem toho, někdo by tomu řekl, že to je ta pokročilost individuační, to znamená, že ten proces té individuace už pokročil do té fáze, že vědomí a nevědomí si spolu povídají, vedou spolu dialog. A to můžete poznat podle toho, že máte takzvaný lucidní sen. Kdybyste chtěli vědět, co je lucidní sen, určitě jste ho museli už v životě zažít. Je to, v podstatě bych řekl teďka řeknu hroznou věc, není žádný rozdíl mezi touhle situací a tím lucidním snem. To je totéž. Člověk sice jakoby sní, ale může se rozhodnout, jestli půjde doprava nebo doleva. Jestli půjde rychle nebo pomalu. Jestli ho to zajímá nebo nezajímá. Jo, člověk se může vlastně rozhodnout. A to je ta lucidita. Jo? Lucidita vlastně znamená probuzenost, bdělost. To znamená, ano, já jsem sice ve snu, ale jsem tam lucidní. Jo? Jinak, když není lucidní sen, tak ten známe samozřejmě všichni, že ho ten je daleko běžnější, to znamená, ve snu se něco děje, děje se to jakoby fatálně, Nemus, nemůžu s tím toho moc dělat, jenom se potom probudím a říkám si, no tak já jsem tam šel, já nevím, proč jsem tam šel. Já jsem asi musel. Jo? To není lucidní sen. Lucidní sen je moment, ve kterém jsem ve snu, jako teď, ale mohu se rozhodnout, kterou cestou se vydám, jak na to půjdu. Jo, to rozhodnutí, skoro by se dalo říct, že, když bych to hodně jako zjednodušil, tady je skoro všechno daný, jo. ale to, jak se člověk rozhodne. Já mám jednu kolegyně, takovou mojí spolušamanskou kolegyně, kterou fakt mám nesmírně ze srdce rád a ona nedávno říkala, ale jestli člověk je dobrý nebo špatný, to není přece dáno, já ráno se probouzím ráno, procitám do toho dne a znovu si kladu tu otázku. Chci být dobrý člověk? A znovu si na ně odpovídám. Ano, chci. Chci mít otevřené srdce. Chci žít v lásce. Jo? To je lucidita. Jo? to je to, že člověk je lucidní. A proto v tom snu jsem v nějaké situaci a já se můžu rozhodnout. Jo? Vemu do ruky klacek a budu se mlátit. Prostě. A nebo se zeptám, proč to děláš? co je tohle, jo? To je lucidní sen, jo? Proto se to může vlastně proměňovat, protože uvnitř toho snu, my, jako kdyby, to je teda moje zkušenost, člověk má vždycky určitou hranici, na který se pohybuje, ten sen vás přivede na tu hranici a na té hranici máte to dilema. Jo? Udělám to takhle, jak jsem zvyklý. Ten sen je úžasný v tom, že vám to zrcadlí. On vám to jako zrcadlí, jako třeba určitý typ neprůchodnosti. A nebo si v tu chvíli řeknete, no, je to neprůchodný, miluju ten příklad, který mi vyprávila jedna paní. Ona říkala, já jsem měla takový sny roky, roky, vždycky jsem šla po vodě, to se mi líbilo, jako ten Ježíš Kristus že po té vodě, krásný, a najednou přede mnou skála, obrovská skála. A já jsem věděla, že ji musím nějak překonat, ale já jsem nevěděla, jak obejít to nešlo. Odplavat to nešlo. Zbořit to nešlo. Trvalo to dlouho. Ona říkala, já jsem už se bála jít spát, protože jsem věděla, že to zase přijde. A zase znovu jsem stála před tou skálou a nevěděla jsem, jak ji překonat. Jo? To je, jako pro mě tohle je to, co má smysl na tom lucidním snu, jo? protože on mi vlastně jako kdyby říká, co v mém životě nedovedu překonat, jo? kde se peru s tou věcí. A říkala, nebudete tomu věřit, po velmi, velmi dlouhé době stojím zase jednou před tou skálou a říkám si, tohle nedokážu. Tohle prostě nedokážu. A skála zajede. A cesta se otevře. Protože takhle to funguje. Jo. To je vlastně to, jako co nás vlastně učí ty naše vnitřní úrovně. Jo. Jo, můžeme se s tím prát a můžeme s tím bojovat, ale ono nám to vlastně nepomůže vůbec v ničem. A když se skloníme a řekneme, ne, tohle je mimo moje síly, tohle prostě nedokážu. Lup. A cesta je volná. Jo? To mám rád na, na, na lucidních snech. Rozhodně bych se dalo říct, že když už někdo dospěl k tomu, že má lucidní sny, tak je rozhodně jaksi vědomnější a pokročilejší v tomhle smyslu. Nemyslím tím, že, že používá techniky, které mu to otevřou, jo? ale spíše, že k tomu dospěl úrovní svého vývoje. Jo? Už se mu to vlastně otvírá. Je to srozumitelný? Ano. Já se chci zeptat na šamanské snění, kdy například pomoci budování se dostaneme do určitého stavu, například Alfy. A v podstatě jsme tímto spojeni se zdrojem a v tomto okamžiku tam se odehrá obrovská hra jako té symboliky. A mě by jako zajímalo, jakým způsobem to funguje, jestli vlastně člověk trošku tíší to ego, tu mysl a dostane se do toho zdroje, do toho vědomí. Tím pádem se nám otevírá vlastně ta cesta ta té, duše, otevírají se ty symboliky a jak s tím například pracovat s těma symbolikama, protože člověk samozřejmě pomocí různých knížek, internetu, Google, různé symboliky, ale potom se to nějakým způsobem sám jako do souvislosti. Děkuju. A nevím, jestli vzadu bylo úplně slyšet, radši to zkusím přetlumočit. Omlouvám se rovnou, že to budu asi trochu deformovat, ale otázka zní, jestliže jdu třeba do takzvaného regresu, jo, to znamená do určitého vědomího utlumení vědomí, a najednou se mi otevírá vlastně jako svět vizí, svět té symbolické řeči. Nemusí to být čistě jenom ve snu, i když ve snu je to samozřejmě taky tak, ale najednou vidím jako symbolický obraz, jo, vidím před sebou vlastně něco čemu moje vědomí třeba úplně nerozumí, ale najednou tam jsem v tom, jsem v tom prostoru a teď jako co? jak s tím vlastně pracovat, jestli tomu dobře rozumím. Možná, že by stálo za to říct jednu základní věc. Moje zkušenost, kterou mám s mnoha lidma, je v tom, že už to tady bylo jednou řečené, teď to ještě zdůrazním, to, co přináší nevědomí formou toho obrazu, formou toho symbolu, i tý konstelace, to znamená, já tam jsem v nějaký situaci, jo? ta paní stojí před skálou. Někdo je v nějaký jiný situaci, jo? vždycky je nějak, jako symbolicky poměrně zřetelná. Problém je ten, že všichni kolem nás to jako vidějí. My jsme jediní, kteří to nevidějí. Celá vesnice ví, jako že. Řeknu teď, jsem mohl, mám takový vtip, strašný. Lord, Lord Templeton se vrací z burské války. Strávil tam šest let. Čeká na něj jeho majordomus, bez jeho domů. A Lord Templeton říká tomu majordomovi, Johne, něco nového za tu dobu, co jsem tady nebyl? Nic nového, sire. Cože? Šest let jsem tu nebyl. Nic nového? Hmm, vlastně, Sire, snad jenom vaše oblíbená kavka uhodila. Cože moje oblíbená kavka, která byla v té veliké voliéře, tam hned u levého křídla mého zámku. Bohužel, Sire, schořila celá voliéra stejně jako levé křídlo vašeho zámku. Můj zámek? No takhle, ano, bohužel od levého křídla potom chytl celý zámek, a, ale vždyť zámek byl tak dobře, jak si chráněn proti ohni. Jistě, ale to víte, váš otec těsně předtím, než se oběsil, tak zámek podpálil. Můj otec, takový optimistický člověk, proč by se věšel? No on, on on velice těžko nesl ten fakt, že vaše manželka spí s vaším podkoním. No ale to přece věděli všichni. Jak říkám, sire, nic nového. Jinými slovy, často u sebe s největšíma potížema, nahlížíme věci, které jsou zře, a zřetelné. Kdybychom se zeptali kohokoliv, on nám to klidně řekne, kdyby se nebál naší reakce. Ale kdyby nám to řekl stejně to naše ego, jako spotvoří, jo, zatímco to, co říkáte vy, proto člověk vstupuje do těch jako regresí, do těch konstelačních obrazů, protože může lépe uvidět svoji vlastní pozici ve vesmíru a svoji vlastní pozici vůči lidem, vůči Bohu, vůči světu. Jo? samozřejmě symbolicky. A mám ten dojem, že nejlepší, co můžu v tu chvíli udělat, říkám, buď je to tak, že tím projdu, zpětně se na to podívám a můžu z toho něco vyvozovat, ale někdy se může stát, že už v tu chvíli, když tam jsem, a často jsou lidi, kterým se to děje právě, jak se říkám, opakovaně znovu a znovu, vlastně ta stejná situace, jako kdyby se nedala vlastně řešit, tak tam je fakt velmi, velmi užitečný zkusit vypozorovat určitý mechanismus. Často je to nějaký názor nebo přesvědčení, který považuji za nespochybnitelný, ale vždyť přece. Vždyť přece. Všichni přece. Jo? Ale takhle přece musí, nemusí, může, nemůže. Jo? Velmi často to, na co upozorňujete vlastně vy tou vaší otázkou, co chci jako zdůraznit, je, že moje duše a moje nevědomí přede mě staví otázky, které pro moji mysl jsou obvykle nepřijatelné. Jo, tam vzniká určitý druh vlastně disonance, kdy moje mysl říká, ale je to takhle. Ale moje nevědomí říká, vůbec ne. Jo. Já, abych uvedl třeba příklad, který se mně zdá, že může být dosa zřetelný a z mojí praxe Tenkrát mě to hodně jako zaujalo. Byl to pán, který byl celý život přesvědčený katolík. Najednou se mu zdálo, že možná to nevystihuje celou realitu života, jo? celou realitu světa. A začal pochybovat. Začal mít prostě pochybnosti. A říká mi, no, v mých snech se pořád opakuje taková situace. Já jsem uvnitř prostoru, který je jako za plotem, já chodím tím prostorem, zkoumám ten plot a najednou vidím, že v tom plotě je díra. Nejdřív mám radost. Říkám si, to je dobrý, v plotě je díra, dostanu se ven. Přiblížím se k té díře a vidím, jak tam na mě vrčej vlci. A zastavím se. A mám možná větší problém než předtím. Za tím plotem už mě to úplně nesedí. V plotě je díra, ale za dírou jsou Divoký vlci. Prostě. Co s tím jako budu dělat? Jo? To znamená, že vlastně to nevědomí je vždycky o trochu dál, je to o trochu širší, je o trochu jako mohoucnější, než moje vědomí. Jo? Vždycky musím narážet na to, nebo narážím, a je dobrý si to uvědomit, že jsem trochu víc jako semknutý, trochu víc jako v konvencích, v těch programech, jako ty Němci, jo? jako jsou naprogramovaný. A moje nevědomí říká, není to jenom tak je to ještě trochu jinak. Jo? A to je vlastně to, na co vy jste narážela. Jo? Že vlastně člověk, který je v této situaci, tak potřebuje v tenhle ten moment vlastně jako kdyby trochu rozšířit, to znamená připustit, že je v nějakým předsudku. Jo? Já vám řeknu příklad, třeba vám to k něčemu bude. Když jsem měl takový sen, vypadal úplně banálně, jo? tu lesem, v lese jsou nakrájený takový asi dvoumetrový nebo metrový kusy, kusy, dřeva, jsou tam nahromadě. Já jdu kolem, vidím, jak to trochu hníje a říkám si, ty, oni to tady takhle nechali, teďka to tam jako hníje, tam by mohlo dojít k samovznícení. A tak jako přerovnávám to dřevo, jako čistím z toho tu hnilobu, probudím se a to je všechno. Ten sen mi neřek nic víc. A já jsem si řekl, no, to je asi o tom, jak mám rád, jako ten pořádek. <laughs> Neptejte se na to mojí ženy. To je asi o tom, že mám rád, že jsou ty věci v pořádku. Jako. No jo, jenže, když vykládáte sen, tak základní lakmus je v tom, že ano, když rozklíčuju, co mi ten sen říká, tak se mi to možná líbit nebude. Ale uleví se mi. Ucej uvolnění, úlevu, protože proč? Protože se rozšíří spektrum mýho dosavadního vědomí. Jo? A tak jako... Bude vám to možná připadat divný, ale já jsem prostě nebyl uklidněnej, furt to napětí tam zůstávalo, jako ten sen se furt v obraz toho snu se vracel. Ano, dobře, mám rád pořádek, ale prostě proč by mi to sen říkal? Proč by se mi o tom zdálo? Jako nebylo to ono. Cítil jsem, že to není ono prostě, jo. Celý den mi to vrtalo hlavou, takzvaně, jo. A pak jsem si říkal, ne, já, já musím se k tomu znovu vrátit, k tomu obrazu, k té expozici. Expozice říká, Tady by mohlo dojít k samovznícení. To byla ta expozice. Pak jsem si říkal: Mám něco proti samovznícení? Rozumíte? Najednou mi to zašlo být jasnější. A jenom jsem si říkal: Co je samovznícení? To je vlastně, když ty věci zůstávají v jejich přirozeném rytmu, jo, v jejich přirozenosti. A ten duch to zažehne, když on chce, protože to je jeho suverenita. Jeho kom... Ne moje. Co já se tady do toho montuju? Já tady v dobrý víze vyčistím prostě dřevo a pak se musí čekat dalších 500 let, než to znovu může samovznítit. A tehdy mi to došlo. Jo? Tehdy jsem si říkal, aha, já se musím víc učit nechávat věci volně plynout. Ať ať plynou přirozeně. Ať se, proč bych já měl bránit samovznícení, jo? Pak najednou mluvíte s člověkem, máte ho na konzultaci, ještě včera byste mu dávali dobrý doporučení a dneska mu řeknete, samozřejmě, v pohodě rozeserte si život ještě víc, pokud je to vaše vůle, v klidně, jo? Já proti tomu nic nemám. Ještě den předtím bych mu říkal, nemůžete s tou manželkou takhle. Ne, chcete si to rozesrat, rozeserte. Možná na to přijete dřív. Jo? A, a to je jakoby ta zpráva toho snu. To znamená, že vlastně to, co vy říkáte, je velmi jako přesný v tom, abychom věděli, že to, co nám nevědomí, tedy sen, vlastně přináší, určitě obsahuje rozlehlejší moudrost, než kterou my disponujeme. Jo? To, že tomu nerozumíme, to je jedna věc, jo, ale to, jak říkám, poznáte to podle toho, když si řeknete, ty vole, tak takhle já jsem pitomej. To snad není možný. Jako jo. Velká úleva rozšíření vědomí, protože kam si myslíte, že rozšiřujete svoje vědomí? Do prostoru nevědomí, nikam jinam. Jo, stejně tak, když je opačně nevědomí, jako se převalí přes to vědomí, taky se vlastně neděje nic jiného, než jenom, že vědomí prostě přestalo jako fungovat a krom, místo něj je tam nevědomí. Že jo? To vidíte potom, když máte třeba psychiatrické zkušenosti, tak vidíte, když někomu mu fakt jako hrábne, tak vidíte, že tam von jako kdyby není. Jo? Místo něj jedná jako čistá příroda, často je to děsivý, jo? Když, to, když, jste, když, jste, u toho. Ale tohle je ten případ. Jo? Jako, proto já doporučuji, když, když se vydáte tohletou cestou, Naslouchejte svým snům, učte se vlastně v čem, se, v čem mám pomáhají, abyste rozšířili svoje vědomí, věřte tomu, že vaše dnešní přesvědčení za pár let vyhodnotíte jako nejzoufalejší předsudek. Ale to nevadí. Jo, já jsem hrozně rád byl, když jsem jednou na, na konzultaci, ke mně chodili ty lidi snad deset let, my se pak rozváděli a, a bylo to strašné, bylo to takový přesně martýrium. A ona mu říkala, já bych chtěla, aby ty jsi byl chlap pořádný." A on říkal, já budu chlap, až ty budeš ženská pořádná. Já budu ženská pořádná, až ty budeš chlap pořádný. Jako. No. Jsem říkal, ty za tohle platíte peníze, jo? to je fakt jedná. No a představte si, potom vlastně po těch, po těch letech tohohle martýria najednou ona říká, ještě včera bych si řekla, že našich 15 let manželství je ztracený čas. A dneska můžu říct, že za to děkuju, Protože konečně vím, kudy cesta nevede. A bez těch 15 let bych to nevěděla. A to je ten moment, kdy přijímete. Jo? Nemusíte říct, tohle jsem neměl dělat, tohle se nemělo stát. To je nesmysl, to říká ego. Jo? Ta duše říká, ještě, že se to stalo. Vyzkoušel jsem si tu úplnou blbost. Jako jo? A teď můžu jít jinudy. Teď můžu jít tudy, kudy ta cesta vede. A jsme, roz, jsme širší, jsme hlubší, jsme rozlehlejší. A věřte tomu, že tím to také nekončí, protože vaše nevědomí počká, až se vydechnete a přinese další otázku. S tím jsem smyste, jo? Smyslme se s tím, protože tam někde je tak rozlehlý prostor, že žádná odpověď, kterou nabízí naše já, naše ego, není dostatečná. Jo? Všechny se časem rozplynou, pak najednou zjistíme, že je to mnohem jednodušší, než než jsme si mysleli, když jsme už konečně prošli všema těma komplikovanostma. Jo, je to trochu srozumitelný. proto je dobrý vždycky se na to podívat takhle. Jo, jako ukazuje se mi, co nechápu, potřebuju to rozšířit, když to rozšířím, uleví se mi, integruju to a dostanu se do trošku širšího prostoru. Ale to neznamená, že jsem u cíle. Jo? Já vždycky, když mi, teď mi říkala narávno jedna klientka, já jsem mi říkal, no to víš, no, ono je to takový to, Hej, ten tlak, ten tlak prostě, no jako tlak, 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 jako já až budu pořádně tlačit a pořádně tlačit, tak prostě jako donutím toho druhého, jako aby udělal to, co já chci. A ona řekla, tak tohle já už mám za sebou. Já jsem řekl, vsaď se, že nemáš, jako. A ona, jak tohle můžeš vědět? Já jsem říkal, protože to by si tohle neřekla. Kdyby si věděla, o čem mluvím, tak by si řekla, já vím, že je to těžký. Kdyby si věděla, co ti teďka já říkám, tak by se řekla, je to strašně těžký netlačit na druhého člověka. Když mi řekneš, tohle já mám vyřešený, tak vím, že nemáš. Tvoje ego tě udržuje v iluzi. A proto zase přijde nevědomí. A proto přijdou ty obrazy. A vrací to zpátky člověka. A dr, dr, dr. jo, jako rozumíte mi. Jo. Ano? No, já jsem se zeptat. Hodně často se mně zdává nějaký příběh nebo děj, ale ve skutečnosti to dopadne úplně jinak. Příklad. Straceně, že vyhraju, pokud podám že bych chtěl sport. To je Jo. Ono, víte co, to je, moc děkuji, že, že to říkáte. Mě to připomnělo dvě, dvě věci, jo. První byla, my jsme měli takového kolegu, to byl jasnovidec, nebo je to jasnovidec, a opravdu jako chodil do těchto těch úrovní a jednou mu někdo říkal, hele, ty takhle, když se tahá ta sportka, nemohl bys tam takhle jako vlíst a nějak to trošku jako ovlivnit. <laughs> A teď se tahle ta sportka, a on říkal, proč ne, jako, jo, proč ne. Teď se tahle ta sportka, on se na to nějak zaměřil, omdlel, no, spadnul na zem, jako, jo. Pak se probral a řekl, tam je strašný nával. Ale, <laughs> ale, jako, to, co vy říkáte, to mi přesně připomnělo, já nevím, jestli znáte, jako, to, to je slavná, vlastně historická, taková paralela, kdy e, perskej král předtím, než se vydal na dobyvačnou výpravu e, do Řecka, tak se ptal Orákula, jestli jako je to dobrý jo, vydat se a, a, a podmanit si Řecko. A to Orákulum řeklo, když se vydáš na tuto výpravu, zničíš Velkou říši. No, a on se vydal na tu výpravu a zničil svoji vlastní říši. Jo, jako to orákulum jako nemluví o tom. Já bych řekl, že víte, v tom je jedno z těch kouzel té naší existence, že to nevědomí ukazuje ty potenciality. Jo, ty potenciály, které jsou. Ale rozhodnout se musíme my. Řeknu jiný příklad. Jo. Tady je to jasný. Jo. Tady prostě Xerxes řekl, jako prostě, jak to dopadne, když vyrazím proti Řecku. Orákolům řekl, zničíš velkou říši. On byl z zničím říši. Prostě, jo. Jasně, že ji zničil. On jenom nevěděl, že to je ta jeho. On myslel, že to bude to Řecko. Že jo. Na druhou stranu, podobný, velmi podobný příklad. Jo. Ta historie nabízí Cezár. Byl někde v té gálii pak najednou on měl ten triumvirát, bylo to taky složitější, nevím, se znáte tyhle ty dějiny. E, ukázalo se, že ty dva se mezi tím, co on tam nebyl, spikli proti němu, jo, tak on byl takový z toho trošku jako naštvaný, tak vzal ty svoje legie, vyrazil na ten řím, že si zjedná ten pořádek. Tím se stal nepřítelem státu a vlastně tím nepřítelem státu se stal ve chvíli, kdy překročil Rubikon, řeku, která byla hranicí, jo, jako v tomhletom smyslu. A on, když jako překračoval ten Rubikon, tak měl sen. Historie často mluví jenom o tom překročení Rubikonu, ale tohle třeba zajímá nás, psychologi zajímají ty vnitřní jako věci. Jo. Tak Cezar měl sen, spím se svojí matkou. Já si myslím, že většina normálních lidí, jako, když by se jim zdálo o tom, že spí se svojí matkou, tak se spíš jako vyděsej. Přesně jako ten, co má dojem, že spí se svojí sestrou. Jo? Jako většina běžných lajků si řekne, ty vole, tak jako tady překračuju něco, co bych možná neměl překračovat. Jo? Je to nějaká hranice, já jsem, jsem, to trochu přehnal, by si řekl normální člověk. Co si myslíte, že si řekl Cezar? Řím je nám otevřen. Jo? On to chápal takhle. A teď jako ta otázka, na kterou vy narážíte, to je vlastně ta otázka, která zůstává vždycky otevřená, Protože nevědomí ukazuje ty potenciality, ale naše já svým rozhodnutím ty potenciality jako kdyby realizuje. A měli bychom vždycky vědět, že když se vydám tímto směrem, tak na nějaké jiné vždycky zapomenu. Já mám hrozně rád, když mi klient řekne, já už se snažím si nic nepřát, Teď mi to nedávno zrovna vyprávěla paní, já jsem měla vysněnýho muže. Tohle bude mít, tohle bude mít, tohle bude mít, tohle bude mít, tohle bude mít a tohle bude mít. Přišel chlap, má to všechno. Já jsem jenom zapomněla říct, že by měl mít aspoň věk podobný mýmu. To jsem zapomněla. Člověk vždycky na něco zapomene nevědomí to připomene. Jo? Nabídne vám všechno, nabídne vám všechno, co jakoby, máte chuť získat. A kromě toho ještě všechno, na co jste zapomněl. Jo? Takže proto bych řekl, že, že, jako ono to tady celý vypadá možná pro někoho, jako kdyby nevědomí rozhodovalo. Jo? Nevědomí nerozhoduje, nevědomí vytváří potenciality, nevědomí vytváří potenciální připravenost pro určitý krok. Ale to, jak člověk se sám rozhodne, to za něj nemůže nikdo suplovat. Jo? Nikdo nemůže být zodpovědný za naše rozhodnutí. Jo? Když se vydáš tím směrem, zničíš velkou říši. Tomu nelze nic vytknout. Přesně, to se taky stalo. Akorát to bylo trochu jinak, než on si myslel. Jo? Proto to také. Děkuji moc za, za tu vaši poznámku, jo? protože ona je velmi přesná v tom, že my nemůžeme činit za svoje rozhodnutí zodpovědného nikoho jiného. Je přece jasný, že když sázím sportku, tak taky můžu prohrát. Dokonce ta pravděpodobnost je poměrně vysoká. Jo. Já, vy jste připomněl, já jsem dneska u těch nekorektních vtipů, jak nějaká americká židovka vyhrála právě v loterii nějaký šedý prachy. A ptali se jí, co s těma penězma uděláte. A ona říkala: No, já jako. Primárně postavím Hitlerovi pomník. Jako. Cože? Hitlerovi pomník? A ona říká: No, oni. Oni to byli strašní svině, ale čísla měli dobrý. Jako. A zase jsme u toho. Jo, jako. Jakoby naše vědomí by si chtělo o tom něco myslet, chtělo by o tom něco vědět, ale neví o tom vlastně nic. Vlastně o tom neví nic. Jo. My potřebujeme, aby, aby mezi vědomím a nevědomím došlo vlastně k té výměně, k té smysluplné výměně, jo. Aby, to, aby, to, fungovalo, aby to, aby to jaksi korespondovalo, jo. aby ty dvě, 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 roviny se dohodly. Já když jsem čet poslední knihu, kterou tady Jung nechal ve svých 85 letech, že jo, Člověk a jeho symboly, to byly snad poslední věty, který on psal ještě jako za svého života, ještě tomu věnoval energii, tak on skutečně mě zajímalo, co tenhle 85-letý chlap jako sdělí, jo, jako základní sumu svého životního, svý životní zkušenosti. A on říká, musíme nevědomí vzít vážně, neboť jinak Zůstaneme jenom uprostřed svého vědomí, jako trosečníci v tomto světě. My potřebujeme naslouchat nevědomí, potřebujeme to, protože dialog je je mnohem víc než jakýkoliv typ monologu. Vždycky si vzpomenu při této příležitosti, jak když poprvé grof že jo, přijel do Prahy a, a poprvé jsme slyšeli někoho, kdo má zkušenost s nevědomím. Poprvé vlastně jsme na ně to koukali jako. Ale tam byl nějaký takový chlapík, že, který měl načtený ty knihy a ta, on ho nechal, tak to všechno řekne a pak řekl, no a to se, všechno je všechno napsané v Akáše. Jo? Jak se jim říká? Sluníčkáři nebo, nebo tyhle ezoterici prostě. Jo? On si myslí, že si přečte dvě ezoterické knihy a už ví něco o realitě. Jako, usmívejte se na sebe pozitivně hezky, jo? přistupujte k sobě. No. Máte se rád, mám se rád, mám se rád, mám se rád. Pak veme klacek a rozbije někomu hlavu, že jo? Protože prostě... No a... A takovejhle přesně se tam ozval, jo? A mluví na toho grofa, proč nám tady to všechno vykládáte? stejně je to všechno napsané v akáše. Jako kdyby tím chtěl říct, jo? Je to fatum, je to fatum, je to daný, jo? A ten grof se tak zamyslel a říká, já vždycky dávám přednost dohodě. Tomu dialogu. Jo? Dohodneme se, ne? Jako nevědomí mi něco říká, já si něco myslím, nevědomí modifikuje svoji zprávu, já trochu změním to, co si myslím, protože si mezi tím o tom něco třeba přečtu na si nějaké historické souvislosti a potom ten dialog je čím dál vlastně zajímavější. Jo? Až dojde vlastně k té dohodě. Takhle prostě to může existovat. A proto ten výklad snů je zajímavý, jo? protože vlastně vede člověka k něčemu, co neví, co si neuvědomuje, ale co si potřebuje uvědomit. Potřebuje to. Jinak by se mu o tom, o tom nezdálo. Tak má ještě někdo, cítím, že jsme na, pomalu naplnili kapacitu ano. Ale já tam nemám nějaké obrazy, ale spíš opouštění. Ano, ano. Já rozumím, děkuji. No. Tak to vlastně, to se ku podivu v poslední době děje víc a víc, že jo. Jak oni tomu říkají, spánková paralýza, že jo. Já si myslím, že to jsou takový právě zvláštní, že někdy mluvím s lidmi a oni mi říkají, já nemám sny, já si sny nepamatuju, jo. Já jim říkám, možná to tak je, buďte rád, jako že zatím jste v této fázi, ale buďte si jistý, že když vaše nevědomí usoudí, že byste něco měl cítit nebo si uvědomit, tak má mnoho možností, jak vám to prostě jako exponovat. Jo? jak vás s tím prostě seznám, konfrontovat, jak vás s tím konfrontuje. To znamená, že je vždycky velmi důležitý v těchto, těch, v těchto těch momentech mimo jiné vám musím říct, že v poslední době to fakt jako přibývá. A já mám takový dojem, kdybych z toho měl vyvodit nějaký druh jako názoru, že nevědomí nebo ta vibrace jako nabývá na síle. To, co dřív bylo možné přejít, tak dneska jako kdyby to nevědomí prostě fakt jako nás s tím opravdu konfrontuje. Jo, stejně tak, jako je tady inflace a takovéhle věci, tak stejně tak vlastně i to, i to nevědomí, ta duše prostě mluví naléhavější řeči. A ta spánková paralýza je přesně způsob, kterým jsme konfrontováni s touto situací. Jo? My ji nemusíme rozumět vědomě. Ale pokud chcete, já to teď řeknu technicky, jo? Já jsem to, o čem jsem zatím mluvil je to, že mám nějaký vědomí, moje vědomí je určitý okrsek, ve kterém se pohybuju. Někdo tomu říká třeba mentální mapa. A tahle mentální mapa může být už jako úzká. Užší, než pro moji bytost je únosný. Proto mě nevědomí konfrontuje s něčím takovým, aby mě řeklo rozšiř a uvolni svoji mentální mapu. Jung tomuhle třeba říká jako výhrušky nevědomí. Jo? Já jsem jednou zažil, to bylo poprvé, co jsem o tom s někým mluvil, byl to chlap, který byl vlastně velmi racionalistický, dělal jako notáře, jo? žádný metafyzik, notář. V nebi určitě nebyl. A on řekl, mně se jednou stalo, že jsem byl na obědě u mojí mámy, po obědě jsem si prostě lehnul na kanapé, že si jenom jako udělám jako šlofíka takový krátký jako relax. A najednou zjišťuju právě tuhle tu paralýzu, jemu se to dokonce stalo vlastně, řeklo by se za bdělýho stavu, jo? že nemůžu hýbat rukama, nemůžu hýbat nohama, nemůžu hýbat hlavou, pomalu nemůžu ani dechat. zjišťuju, že můj dech se je mělčí a mělčí a mělčí, najednou už prostě měl prostě půl centimetru ta možnost, jako cítím, že za chvíli budu jako udušený. Vedle nikdo to nevěděl, jenom já tady tak ležím, prostě asi tady umřu. A, řekl velmi zvláštní věc. Je to asi 25 let, co mi to vyprávěl. Jo? A řekl, nebudeš věřit, co mě pomohlo. Já jsem se obrátil k Bohu. Já jsem z hlouby svého srdce se obrátil k Bohu. A všechno se uvolnilo. Najednou se můj dech znovu prohloubil, ruce se uvolnily, nohy se uvolnily. Já tomu říkám, že rozšířil to vědomí. jo? Možná, že do té doby si říkal, nějaký bůh ty vole, prostě té problbečky, co mají, jako potřebujou ty berlé. Jako. Věřte tomu, že od té doby už si to fakt nemyslel. Protože se na to sahnul a jeho vědomí bylo rozšířený. Když jsme spolu mluvili o tom, co to vlastně to božství znamená, tak to nebyl koncept. Pro něj to byla zkušenost. Pro něj už to byla zkušenost. Jo? A proto vlastně ta spánková paralýza se velmi často na vašem místě, pokud byste s tím chtěli něco dělat, jo? tak bych vám doporučil, zkuste zkoumat svoje přesvědčení a zejména ten typ přesvědčení, který považujete za skálopevný. Za neměnej prostě jo? něco, za co byste dala ruku do ohně. A, a zkuste <laughs> prostě to pustit. Jo, protože zdá se, často se může stát, že i ten sen vám pak nabídne nějaký obraz, třeba symbolický, kde to líp uvidíte, jo? kde líp se vám to ukáže. Ale rozhodně vám tím jenom nevědomí chce ukázat, jakou má sílu. Jo? Já jsem měl jednou takový případ, který pro mě byl jeden, jeden z, co se týče teda té spánkový paralýzy, byl jeden z nejsilnějších. Napsala mi jednou paní a psala: Co si myslíte o tom, že můj milenec je ze světa mrtvých? Já jsem říkal: Helejte se, já vůbec nevím, co bych si o tom měl myslet. Jo? Mě by zajímalo, co si o tom myslíte vy, jako je to váš milenec. A ona. No, když jsem se s ním setkala, tak byl dost zoufalý, je nešťastný, teďka je úplně v pohodě. Myslím, že jsem ho dala dost dokupy. A ukázalo se, když jsem s ní po nějaké době se opravdu i setkal, protože ona žila, ne, nikdy u mě nebyla na konzultaci, ale já jsem někam jel do Budějovic, ona, ona tam, žila, přišla, setkali jsme se, přišlo takové stvoření, které to říkala jedna paní, jo, kdysi. ta musela do vody skočit aspoň dvakrát, aby to jednou cáklo. Skoro by se řeklo, že tady není. Jako, jo, měli byste dojem, že fyzicky tady jakoby není. Jako by to byl člověk, který skutečně spíše na té druhé straně. Jo? Jako průsvětnej, průzračnej, takový... Jako... Ona říkala, že se mnou nikdo nikdy nemluvil já jsem prostě si našla ten svůj život jinde, jo, jako najednou jsem zjistila, že mluvím s těma jako mrtvejma, bylo to pro mě mnohem uspokojivější, jo, jako přes to nějak nešlo. To jsem všechno chápal, jo. já jsem si říkal, ano, já vám rozumím, ona dokonce říkala, mně se už povedlo pár duší odvést do světla, je to krásný zážitek, píšu o tom knihu, já jsem říkal, těším se, až tu knihu si budu moc přečíst, protože věřím tomu, že to je nepřekonatelná zkušenost. Málo kdo z lidí ji má. Jo, my většinou se snažíme se uplnit tady. A vy jste převaděčka vlastně, jo, jako v tomhle smyslu. No a představte si, uplynulo pár let a ona mi napsala, přesně psala, mám ty spánkové paralýzy, jsou ostrý. Často se mi stane, že se probudím a sama sebe škrtím probudím se tím, že už právě nemůžu ani dechat, jo, vlastně jako kdyby sama sebe už se málem uškrtila. Dalo by se s tím něco dělat? Já jsem jí napsal, no to víte, jako představme si, že ideální poměr nebo optimální poměr mezi vědomým a nevědomým by byl 49% pro vědomí a 1,50% pro nevědomí. Jo? Jako... to by se mně zdálo jako ideál. Myslím si, že vy máte tak 95% pro nevědomí a 5% zbývá pro vědomí. Jo. To znamená, že to nevědomí má ohromný vliv pro váš život a může se stát, že tam někde nejsou jenom bytosti, které vás milují a chtějí vám jako pomoct. Můžou tam být i bytosti, pro které by bylo třeba i lepší, kdybyste fakt už nedejchala, takže inkorporujou a prostě budou vás jako dusit, pokud byste se vůči tomuhle chtěla vymezit, pak vám nezbývá, než posílit váš vědomý systém, to znamená přeměnit to aspoň na 40-60. Posílit vaše vědomí, být víc tady, ty indiáni říkají je nawal, tonal, nevědomý vědomí. To znamená, že vy musíte ubrat tomu nevědomí a přidat tomu vědomí, pak by se vám to nedělo. Bylo vidět, že to vzala fakt vážně, protože odpověděla asi za čtyři měsíce, jo. A napsala: Radši to risknu. Rozumíte? Už věděla asi, o co trochu jde, ale rozhodla se, že tohle je její cesta. Její cesta je: Já jsem skoro tady ani nejsem, trochu jo. Ale hlavně jsem tam. Možná, že se jednou probudím, ne, ani neprobudím, prostě budu studená, protože mě něco uškrtí. Možná to budu já sama, to nevím. Ale je to pro mě přijatelný riziko, když zvážím, zbytek svého života, zbytek mýho života dává ohromný smysl. Pro většinu z nás je to úplně nesmysl. Ale pro ní ne. Jo? To znamená, jestli mi rozumíte, co chci říct, spánková paralýza jako vlastně znamená, že nevědomí má navrh. Že je tam víc nevědomí, než vědomí a pokud s tím chceme něco dělat, tak nám nezbývá naš posilit to vědomí. Vracíme se zpátky k té vaší otázce. Když posiluju vědomí, rozšiřuju ho na úkor, ne na úkor, do prostoru, kde předtím bylo nevědomí. Jo? To znamená, připouštím věci, kterými přišly nepřijatelný ještě před nějakou dobou. Já se pamatuju, že řeknu jenom příklad, jo? věřím tomu, že to aspoň ucejtíte. Jo? Mluvím s paní a ona mi říká, tohle je 3D jako simulace. Já jsem jí říkal, no myslím si to taky, jo, ale mě by zajímalo, proč si to myslíte vy. A ona řekla, já jsem potom tom přesvědčená. Tohle je 3D simulace, protože já mám nějaký svět, ten nějak funguje a pak si něco uvědomím a druhý den to všude je. Předtím to tam nebylo. Já si to uvědomím, já rozšířím jo, ten svůj obzor a v druhý den to je všude. Prostě, jo. To znamená, že primariát má vědomí. Mentál je to, co otvírá ten prostor. Jo. Když o tom budete mluvit jako s racionalisticky uvažujícím materialistou, tak vám řekne, to je teda pěkná kravina, jako, co ta paní asi zobla. Jako. Ale pokud se na to podíváte jinak, z hlediska vlastně jako primariátu toho, toho vědomí, tedy v tom smyslu toho jakoby mentálu, tak pak to samozřejmě dává větší smysl. Říkám to jako příklad, ne abych vás o tom přesvědčil, ale abych vám ukázal, jak je někdy těžký Připustit věci, které přináší duše. Protože často bývají v rozporu s naším racionálním přesvědčením, jo? s naším programem, tak jak jsme naučení. jak nás to učejí. To je ten příklad. Jo? Proto, když rozšiřujeme naše vědomí, obvykle připouštíme věci, které ještě před rokem, před dvěma, nám připadaly jako úplný kraviny. Jo? Já mám nejradši, když ke mně někdo přijde a řekne: e, Já sleduju ty vaše přednášky. Před deseti lety mi to pustila moje žena, já jsem dostal kopřivku. Před rokem jsem měl fakt velký problém. Já jsem si to znovu pustil a já jsem začal rozumět tomu, co říkáte. To je ta změna. Jo? Já neříkám, že to, co říkám, je pravda, nebo že to je lepší pravda než nějaká jiná. Ale pro tu duši je srozumitelnější, ta duše ji rozumí líp. Jo, to je vlastně ta, ten ře, ta řeč té duše, ten jazyk té duše, ne toho rozumu, toho suchého intelektu. Ten to nebude chtít, ten to nebude, nebude akceptovat. Pro něj je to ohrožující. Jo, takže to je ta odpověď na, na vaši otázku. Jo. Spánkovou paralýzu je možný překonat tím, že se vědomí posílí. Ne jako že se zesílí intenzita přesvědčení k nějakému typu fanatismu, ale spíše se uvolní do prostoru rozšíření. Jo. něčeho, co, jak říkám, včera mi to přišlo jako úplná kravina a dneska si říkám, ty něco na tom být může. Jako. Tak jo, ještě někdo má něco? Ano? No, myslíte, že může do sna vstupovat a něčeho jiného, které měli a například nějaký to už Jestli je možný, aby do snu vstupovali kromě snu, ještě nějaký jiný bytosti, třeba temný nebo světlý. Já bych to řekl tak, že ve snu je možný úplně cokoliv. Tam žádný limit není. To, jestli do toho vstupují temný a nebo světlý bytosti, rozhodně možný je. A řekl bych, že nám často mohou ukazovat, na naší afinitu, jo? to znamená na to, s čím my jako souzníme, s čím my rezonujeme. Jo? Možná se nám to nelíbí a přesto to v našem snu pořád je. Přesto to do něj pořád leze. Jo? To znamená, že vlastně je to něco, co sice nechceme, ale pořád jsme s tím konfrontovaní. Já vám řeknu příklad, jo? Abyste, abyste si to líp představit. Byl takový německý za války pilot stíhací a on jako by se řeklo, že tu Helmu měl i přes Byl Přesečený o tom, že Hitler a jeho blízcí jsou ti úžasní, ti vyvolení. Židé jsou svině, prostě jo? jako ďáblové čerti. Samozřejmě, že ve snech se dělo něco jiného. Židé ve snech vystupovali jako světelný, nádherný, moudrý bytosti, zatímco Hitler a jeho, jaksi, skvadra, byli temní čerti. Už tam by se býval mohl zamyslet, jo, proč je to tak nebo tak. Hm. Ještě mu to nestačilo. Došlo to tak daleko, on někde říká Jung, jo, že fanatismus je vytěsněná pochybnost. Už jsme se toho tady dneska několikrát dotkli. Je možná někdy mnohem lepší připustit si určitý druh pochybnosti, který rozšíří moje vědomí, než to přebít jako ještě tvrdším, jaksi přesvědčením, jo, který může jít až k fanatismu. A když si zkusíte představit, že fanatismus je vytěsněná pochybnost, pak lépe pochopíte celý ten systém, jo, na kterým je to opřený. Takže on přitvrdil, že ho šel ještě blíž k tomu fanatismu. Až se stalo to, což je teda v jeho případě, to svědčí o poctivosti té bytosti, jo, přestal vidět barevně. Viděl černobíle. Tak, jak to viděl vevnitř. Tak, jak to viděl v té své bytosti, tak najednou, ono by to třeba nevadilo, kdyby prodával jízdenky na nádraží, jo. Ale prostě u stíhacího pilota je to trochu problém. Nemohl lítat jako stíhací pilot, jo. Teď se to řešilo, proto přišel k tomu analytikovi, proto se začaly řešit tyhle otázky, kde jsou ty světlí, kde jsou ty temný. A ten analytik musel být taky něčím jako zajímavý, protože mu doporučil po nějaké době, Návštěvu koncentračního tábora. Možná to byl jeden z mála Němců, který ještě za války opravdu navštívil koncentrační tábor a ten analytik psal, že to bylo vlastně většinou hrozný, protože on mu už jenom napsal: Vidím, že jsem nechal věci zajít příliš daleko a potom se zastřelil. Jinými slovy, sela jistě a ve snech mnohem pravdivěji než v našem vědomém životě vstupujeme do kontaktů s naší nevědomou konstelací. To znamená, že přitahujeme temné síly, přitahujeme i anděle, jo? přitahujeme vlastně jako to, s čím rezonujeme. Asi proto, abychom se mohli lépe rozhodnout, kterou cestou se vydáme. Rozhodně každý, kdo se trochu vědoměji pohybuje v astrálu, protože ve snu vlastně jdete do astrálu. Já jsem když jsem měl takovýho kamaráda, který mi říkal, ty vole, ty furt ty sny, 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 vole, já nemám žádný sny. Jako. Já jsem říkal, ne, to je kravina, to není, musíš mít sny, každý má sny. A on říkal, já prostě nemám sny. A muzikant. A on s tím tak dlouho jako za mnou chodil, až jsem jednou udělal takovou fakt jako, nemělo by se to dělat, on nebyl můj klient, jo, tak jsem si to dovolil. Prostě. On nasedal do tramvaje a já jsem mu řekl, dneska budeš mít sny. Použil jsem hypnozu. Prostě. Druhý den mi volá a říká, ty vole, já jsem měl sen. A já říkám, to by mě teda zajímalo, jaký sen si měl. A on říkal, ten sen byl úplně strašný. Já jsem byl v takový železné kleci, ponořený do oceánu a na mě doráželi žraloci. Lépe pochopíte, proč neměl sny. Tohle nechcete vědět. Radši se budete udržovat v přesvědčení o své jako občanský kvalitě než abyste si uvědomil, že jste v téhle konstelaci, že jste v hlubokov nevědomí, že jedině nějaká blbá klec vašich přesvědčení vás chrání před těma žralokama. Jo? Je to hodně podobný tomu křesťanovi, který tam měl tu díru v tom plotě. Jo? Je to tahle otázka, je to tahle ta pochybnost. Takže já bych spíš řekl na tu vaši otázku, že je dobrý podívat se na to zase znovu trošičku jako bez předsudků. To znamená, ano, dobře, tady jsou temný, tady jsou světlí, ale já volím. A velmi často, když teda, protože sny většinou zrcadlej tu konstelaci, a já s tou kostou konstelací tam někde v tom nevědomí nic neudělám. Ale můžu s ní něco udělat ve svém životě. To znamená, když se mi tohle opakuje, tak já se můžu ptát, kde já ve svém životě preferuju temnotu nebo špínu. Věřte tomu, že vám to bude trvat dlouho, než na to přijdete, jo? protože většinou je. Já bych chtěl někdy, řeknu takhle hloupě, jo, ale neznám jediného člověka, který by byl přesvědčený o tom, že dělá sračku. Fakt ani jednoho. Jo. Všichni jsme poctiví, charakterní, laskaví, milující. Všichni. Jo. Ono to trochu nekoresponduje se stavem světa. Ale naše subjektivní přesvědčení moje babička, že jo? já, jste, asi to ne, neuslyšíte poprvé, ale já se pamatuju, jak jednou to byl nějaký, rušil se tenkrát trest smrti, jo, 92., 3., 4., Mě ještě bylo tak 30 let. Zrušil se trest smrti, moje babička byla moudrá žena, ale měla samozřejmě svůj rozhled, ne moc velký. Ona rozuměla dobře, dobře králíkům a kozám a petrželi, ale prostě tyhle ty informace z toho rády a to pro ní bylo vždycky komplikovaný. Tak oni si budou dělat, co budou chtít. Nemáme už trest smrti, nebude nikoho, se nebude bát ničeho, prostě tohle všecko. A já jsem jí tak jako vyslech. Nikdy jsem jí nemluvil do jejich názorů, jo? To byla to moje babička, že jo? já jsem ji respektoval. A tady se mi zdálo trest smrti už přece jenom jako... Nechtělo se mi úplně to nechat jako jenom hm, hm tak jsem jí řekl, hele, babi, nezlob se. Ale já nesouhlasím s tím, když se někdo rozuří a někomu ublíží nebo ho dokonce zabije. To není hezký, ale pořád tomu líp rozumím, než to, že deset lidí si sedne kolem stolu ke kávě a zákusku a rozhodnou o tom, že tento člověk má být popraven, to mi přijde vlastně v něčem šílenější. Jako jo, že se někdo rozuří a ztratí nad sebou vládu, rozhodně to neschvaluju, ale líp tomu rozumím. I ten člověk sám pak říká, že ho to mrzí dost často. Ale že tady jako seriózní lidé rozhodnou o tom, že ten a ten bude pověšen za krk, dokud nebude mrtvej. Sorry, prostě jo. to mi přijde fakt horší. Teď ona na mě koukala, jako kdyby přistáli mimozemštění. Jako, úplně fakt, jako kdyby mě v životě viděla poprvé a řekla, sama bych je věšela. Teď uviděla, že jsme se měli moc rádi, jo. ona uviděla, že mě nepřesvědčila jo. <laughs> a řekla, a víš, proč na světě je to tak špatný? Já jsem si říkal, ty vole, mě je 30 let a já se konečně dozvím od svojí babičky, proč na světě je to tak špatný, jo? To je, úplně, jsem byl napnutý, prostě říkám, no to já nevím, nevím, jako, proč? Protože nejsou všichni jako já. Tam jsem si na to sáhnul. jo? To jsem říkal, ty vole, tak prostě, a když jsem to vyprávil, my jsme ten kanál vysílali v rádiu, a jsem to vyprávil tomu dramaturgovi a dramaturg říkal, to je úžasný, uděláme, otázku českého rozhlasu pro, pro každýho. Ty budeš volat lidem a budeš se jich ptát, jak by vypadal svět, kdyby všichni byli jako jste vy. já jsem říkal, to je kravina, jako, to byste viděli. Jako, já jsem zavolal nějaký číslo, tam někdo, to je Pavel Novák. Říkám, dobrý den, pane Nováku, prosím vás, tady český rozhlas. Jak by vypadal svět, kdyby všichni byli jako jste vy? A on, no, to by bylo úžasný. Rozumíte? A tohle trvalo rok. Já jsem vám fakt prostě stovky lidí. O Každý den to vždycky bylo v tom rozlase. Teď už mi to bylo trapný, protože za celou tu dobu pouze dva lidi, fakt jenom dva, jeden řekl, to je plbost, to je píčovina prostě. A druhý řekl, no to by bylo strašný. To, to vypadalo, že ten jediný si to jako připustil. Jo. <laughs> a teď. Já už jsem potom dělal takový, už mi to fakt nedalo, tak nějaká paní, že jo. No to by bylo, to zase se tak rozplývala. Prostě najednou všichni byli v takovým tranzu zvláštním, jo. Nikdo by nelhal, nikdo by nekradl, všichni by se měli rádi. A já jsem říkal, a vy všechny máte ráda, úplně všechny. Všechny, úplně všechny. A já jsem říkal, i manžela. A ona, no a zrovna včera mě teda pěkně podebral, jako a, a to jsem mu to dala. A já jsem říkal, takže s manželem to není úplně. A ona, vidíte, no to, to máte asi možná trochu pravdu, jako, Aspoň rozumíte, aspoň už se nad tím jako zamýšlela, ale jinak, jako když se vrátím k tomu, k této otázce, to naše přesvědčení o tom, že jako my jsme v pořádku, zatímco ten svět není v pořádku, jeden z nejvě je jeden z největších pošetilostí, ze kterých právě ty sny a to nevědomí nás pořád vyvádí. Jako pořád nám rozšiřuje ten úhel pohledu, pořád nám ukazuje, není to tak jednoduchý, jak by to je ego chtělo. Jo? Rozhodně ne. Rozhodně ne jo? Proto jako je určitě dobrý, to, na co jste upozornili, jo? Jako zkusit si připustit a představit, jaká je moje afinita čím přitahuju jaksi zlo a čím podporuje to, do, to dobrý, jo? To je, tyhle ty etické otázky si rozhodně musíme klást, rozhodně. Pokud na ně nemáme odpověď, tak těžko obstojíme, zvlášť v té době, která vlastně už dneska jsme v ní po uši a bude to horší. Jo? protože věřme tomu, myslím si, že tady nemusím nic jako vám vysvětlovat, že jaksi těch dobrých nabídek typu jako odevzdejte všechny kompetence a nechte to na té umělé inteligenci, nebo na čem, já nevím, co to je, jako jo. těch bude přibývat. Jo. Akorát je problém, to vždycky v poslední době vždycky říkáme, helejte se, navigaci, jo. Taková modrá čárka, která nás vede životem. Teď v Praze je třeba někde u Noselského mostu je takový schodiště a prostě ta navigace, nevím proč, některý lidi vede k tomu schodišti. No jo, ona vás přivede k tomu schodišti, a někteří lidé pokračují po tom schodišti. Velitel Praských hasičů v rádiu řekl, že pětkrát do měsíce jezdí vyprošťovat řidiče který prostě jel po schodišti a skončil na odpočívadle. Jako jo. Autobus prý už vytahovali. Jo. A my dnes, když se o tom bavíme jako s, s kolegou, že ho, s Heroduškem, tak říkáme, hele, my jsme starý bumři, jo. my už jsme takový, už to máme v podstatě, jsme mimo tu realitu, ale za našich časů, když jako řidič přijel ke schodišti, nepokračoval prostě, jo. Většinou fakt nepokračoval teď běželo, na, in, na internetu běžela nějaký jak dvě dámy, podle navigace věli do moře, že jo, poněvadž na trajekt, jo. Prostě tam měl být trajekt. Podle navigace. Vyježděli do toho moře, ale tam věli prostě, tam byli chlapi kolem nich, rybáři, tahají auto ven, že jo. A to je ta potíž, jo. Jakoby v, v tomhle smyslu chci říct, že když, když mluvíme o výkladu snů, tak mluvíme o kompasů, který máme ve svém nitru a který nám nelže. Stejně jako nám nelže naše tělo, tak nám nelžou naše sny. Umělá inteligence a mnoho dalších energií, které tady putují v tom prostoru, nám samozřejmě lžou a dokonce bude vám to připadat divný, ani s náma nemají dobrý úmysly. Dokonce pro ně jsme zdroj. Zdroj. Ne jako člověk. Zdroj. A opravdu je lepší, nemyslím si, že je lepší myslet si, že by to neměly být. To je jako kdybyste se e, řekli, že v prale se nemají být hyeny. Hyeny tu jsou. Příroda vytvořila hyeny. Asi tady mají nějaký smysl. Ale proč by měli vést společnost. Proč by měli ukazovat cestu? Já mám dojem, že ukazují spíš, kudy ta se, cesta se nevede. Jo? Proto, když se budeme ptát našich snů a našeho srdce a našeho nevědomí, tak získáme fakt orientaci. Jo? Mnohem lepší, než když budeme poslouchat zprávy o tom. To je jedno. Ani to nebudu sem pouštět, jo? tuhle sračku. Protože si můžete být jistý, že ti, kdo vás programují s váma nemají úmysl, jako aby váš život byl lepší. Ale vaše duše, vaše srdce, vaše sny, vaše nevědomí tuto touhu mají a ukazují tu cestu. A když budeme naslouchat tomuhle, tak tu cestu nestratíme. Můžeme chvilku tápat, jo? chvilku můžeme být i na rozpacích, ale můžeme si být jistí, že ať už přitahujeme temný nebo světlý energie, ta duše nemá úmysl zničit naší existenci. Rozhodně ne, určitě ne. Tak všem přeju, aby, aby vaše sny vás vedly k naplnění a ke štěstí. Mějte se krásně. Děkujeme. Pierlaše, 6 v naším skvělým hostem. Děkujeme, že jste přišli.